Vítám vás tady na diskuzi, kterou jsme nazvali Prostory péče, institucionální experiment v Čechách. Jako tu diskuzi jsme původně koncipovali trošku jinak. Já se teda jmenuji, abych se ještě představila, já se jmenuji Tereza Stejskalová a pracuji jako kurátorka v iniciativě pro současné umění Transit. A původně my jsme měli v Transitu takový program, který se jmenoval Feministická umělecká instituce, o kterém pak později budu mluvit. A původní koncepce byla, že jsme vlastně pozvali všechny, nebo skoro všechny reprezentanty velkých institucí v České republice, aby vlastně jsme s nimi debatovali o tom našem programu nebo o tom jako nějaký koncepci, na kterou jsme přišli, ale vlastně většina z nich buď to nemohla přijít, nebo nechtěla přijít. Takže tu koncepci jsme trošku změnili a... A tu koncepci jsme trošku změnili, že vlastně jsme se rozhodli, že pozveme další instituce, které taky přicházejí s nějakým experimentem a že tady uspořádáme takový dialog mezi těma menšíma institucema, který se snaží o nějaký experiment a mezi těma většíma institucema a že se tady budeme snažit o nějaký vzájemný obohacení. Dále bych chtěla říct, že celá tato akce je takový experiment, protože vlastně je to první akce, kterou organizujeme a která je tedy provázena tlumočením do znakové řeči, kterou zprostředkovala iniciativa Deaf Friendly. A takže vás taky prosím, abyste byli schovývaví a tolerantní, protože to je prostě naše poprvé. Takže teď bych ráda předala slovo moderátorce diskuze Anežce Bartlové. My máme hodně. Tak dobrý den. Já tady jenom úplně stručně představím to, jak to bude dneska, nebo jak jsme to zorganizovali, aby takový fair plan toho... toho dnešního večera, toho setkání. Nejdřív bych poprosila tady Aničku Remešovou, která bude mít skypový rozhovor s Marií Sarychovou, která pracovala v muzeu Garáž v Moskvě, kteří se věnovali vlastně poměrně dost inkluzivním právě programům. Anička ještě představí tenhle ten celý model a právě mluvčí. A potom poprosím další zástupce vyzvané různých institucí, různě velkých, různě na různé bázi fungujících, aby představili svůj program a aby zároveň odpověděli na otázku, jakým způsobem ten program je inkluzivní nebo splňuje nějaké kritéria té feministické instituce. Jedním z nich bude právě i Tereza Stejskalová, která představí právě celý ten projekt feministické umělecké instituce. Na tohle to bychom rádi stihli přibližně za hodinu a poté bude následovat diskuze, takže budu hrozně ráda, pokud si připravíte nějaké otázky nebo nějak se pokusíte reagovat, ať už na ty jednotlivé příspěvky, na ty mluvčí, anebo na to téma. Plus samozřejmě budou nějaké další otázky. Tak jo, děkuju moc a poprosím Aničku. Tak jo, tak dobrý večer. Já jsem Anna Remešová, zastupuju tady galerii ETC. Byli jsme sem přizvaní na základě naší, na základě toho, že chceme s naší institucí, alespoň částečně, my jsme velmi malá instituce, jsme jenom dvě kurátorky, takže se chceme částečně věnovat, nebo já nechci používat to slovo experimentovat, chceme vytvářet nějaký aspoň částečně inkluzivní program, ačkoliv si uvědomujeme, že v našich podmínkách není možné třeba vytvořit takový program, který bude inkluzivní úplně pro všechny, nebo celoroční program.
Ale co nás zajímá, i vzhledem k tomu, že moje kolegyně Alžběta Bačíková je výtvarná umělkyně, tak nás zajímá spolupracovat, kromě toho, že my prezentujeme především, to beru hodně ze široka, no. Kromě toho, že my prezentujeme především videodíla, tak nás zajímá vytvořit vlastně videodílo ve vztahu nebo ve spolupráci s komunitami lidí, osob se zdravotním postižením, a to hlavně kvůli tomu, že na základě této spolupráce se pro nás mění určitá percepce těch jednotlivých složek v díle, ať už je to ta vizuální nebo verbální. A je to pro nás zajímavé o tom uvažovat, protože když jsme v pozici lidí, kteří interpretují ta díla, tak to může určitým způsobem měnit to, jakým způsobem na to nahlížíme. Ale my s tou galerií ETC jsme úplně na začátku a právě začali jsme o tom uvažovat díky rozhovorům, které jsem vedla s Marií Saričevou, kterou už tady Aneška představila. A Maria pracovala dříve v muzeu Garáž v Moskvě, což je takové velké nestátní, to je velká nestátní instituce. A právě díky tomu, že je nestátní, tak asi tam mohl vzniknout v roce 2014 dost podrobný a propracovaný inkluzivní program. O čem bude už Maria víc mluvit potom sama. My jsme si řekli, že ten příspěvek společný budeme vést jako takový rozhovor, že to bude nejpříjemnější pro nás obě. A Maria ještě předtím, než já se s ní spojím, tak mě poprosila, abych úplně krátce uvedla nebo představila nějakou historii, protože pro ní samotnou, ale i pro naše diskuze o inkluzním programu bylo důležité i to, že obě vycházíme z nějakých podobných i historických podmínek, historických a kulturních, a proto Maria mě poprosila, abych úplně na začátek uvedla úplně takovou, ne úplně prehistorickou historii inkluze v Československu a Sovětském svazu, protože podobně jak v Sovětském svazu, tak v Československu probíhaly ty otázky nebo diskuze ohledně inkluze dost podobně. Třeba co se týče osob nebo vůbec co se týče třeba otázky znakového jazyka, tak podobně v Sovětském svazu i v Československu byl zakázaný. Byly tyto debaty byly centralizované, například v Československu vznikl Svaz československých invalidů, který byl vedený komunistickou stranou, a ta určovala, jakým způsobem se bude používat nebo nepoužívat právě například ten znakový jazyk, jakým způsobem budou tyhle, nebo jakým způsobem budou osoby zdravotně postižené začleňovány do společnosti. A i když tady neexistovala prakticky žádná debata o tom, jakým způsobem vytvářet programy anebo i vzdělávací programy pro lidi s nějakými specifickými potřebami, tak fungovala diskuze o tom, jakým způsobem je začlenit třeba na pracovní trh. Takže v rámci třeba toho svazu fungovaly družstva, pracovní družstva, ve kterých byly osoby se zdravotním postižením izolováni. Později, stejně tak jak v Československu, tak v Sovětském svazu se situace mění v 80. letech především a pak v 90. letech, kdy zaniká svaz, není ta práce tak centralizovaná a vznikají spolky a neziskové organizace, ale až poměrně pozdě vzniká zákon o znakové řeči jako oficiálním jazyku v České republice, to bylo až v roce 98 a v Rusku ještě později, až po roce 2000. Co se týče především, čeho my se chceme zabývat, je otázka přístupu ke kultuře, a právě ta legislativní otázka je poměrně důležitá pro kontext toho, kdy se bavíme o institucích, o galeriích a muzeích. Zákon o muzeích a galeriích z roku 59, podle kterého se řídily tyto instituce, byly zřizovány, tak se vůbec nevyjadřuje k osobám se zdravotním postižením ani o přístupnosti. A je to až nový zákon v roce 2000, poměrně pozdě, který se k tomuto tématu vyjadřuje, a jsou tam popsané takzvané standardy poměrně na začátku, a za tyto standardy je považovaná standardizovaná veřejná služba, jež spočívá v každoročním pořádání muzejních programů,
pak je tam a dalších věcí. Pro širokou veřejnost, včetně specifických skupin návštěvníků, například dětí a mládeže, osob se zdravotním postižením, seniorů a národnostních menšin. Takže otázka vůbec, jakoby ta diskuze uvnitř těch institucí nebo toho kontextu, jakým způsobem by měly instituce přistupovat k těmto osobám, tak je vlastně legálně ustanovená až v roce 2000 tímto zákonem a tato formula se doteď nezměnila. A pak poslední důležitá věc je, že v roce 2007 Česká republika podepsala úmluvu OSN o právech osob se zdravotním postižením, ke které se pak Rusko přidalo v roce 2008. Tato úmluva Českou republiku zavazuje k tomu, že zajistí přístupnost ke kulturním materiálům, činnostem, aktivitám, dědictví a tak dále a tak dále. Takže to byl úplně krátký úvod. A my budeme navazovat teďka s Marií, která teda dříve spolupracovala, nebo pracovala v Garáž muzeu a teďka s nima spolupracuje externě a byla právě, nebo pracovala na tom vzniku inkluzivního programu v roce 2014 v Garáž muzeu. A budeme pokračovat s diskuzí o dost konkrétních vlastně příkladech inkluzivního programu v Garáž muzeu. Tak a teď si držme palce. Marie? Jo, tady se omlouváme, tady u toho mikrofonu budou takový desky, aby jsme zabránili echu, takže to nyní se snažím oddělit od vás, ale snažím se oddělit ten zvuk od těchto stěn. Marie, can you hear me? Yeah, I can hear you. Hi, Anička. Yeah, hi. And you can see only me. Oh, okay, that's funny. How many people are there? Sorry? How many people are there? Oh, many. Many. Mm-hmm. Yeah. Are you lying right now? Tell me. No, you can trust me. There are so many people. I don't know, like 50, 60? I don't know. Okay, so okay. Hello. I just gave the introduction. I was telling about the laws in Soviet Union and Czechoslovakia. I was also telling about the current law and the declaration from the United Nations. And now, as my first question, and I already introduced you, so sorry that I'm not introducing you again. And okay, I know myself. Okay. And first question will be how this law, how this legislative is important, or what role does it play in making or designing an inclusion program, for example, in Garáž muzeum? So if we're talking about the law, if we're talking about global law, such as the convention, when we started to develop an inclusion program, is it okay? Everyone hear me? Yeah, I think. Okay. So when we started to develop an inclusion and access program, no one doesn't really know about the convention. So most of the time it was used as a like written text, but no one actually read it, no one actually applied to that. And when we started to develop an inclusion and access program at the Garáž Museum, we realized that that's actually pretty problematic because the law was signed in 2009 and it was 2015 when we started to do inclusion and access program. So it was active already for more than 6 years. And and when we started to do that, we don't have any local law in terms of access, the same as you have. So it was kind of unique situation for Russia, but at the same time normal that private art institutions started to develop program before national law in terms of accessibility appeared. It started to be active since the first January of 2016. But at the same time, it's not ideal. So sometimes it's helping and sometimes not. Because, for example, in the development of the law, participated only one person with a disability. So
it was kind of a strange situation. So, for example, when we're talking about norms of accessibility and rules of developing access program for deaf, it's such a bullshit because there is no any deaf person participating in the development of this document. So it's not helping sometimes. But the convention is helping because we using, because when we started to develop programs, we from the beginning decided that it's going to be all museum practice. So we involved as many museums as possible in the when we're doing conferences or just we're doing a lot of open things such as discussions, etc. So we decided that it's going like we're all learning because if we're talking about Americans with Disability Act, which is active more than 25 years already, we don't have such a practice. So we decided that it's going to be, in the beginning, everyone is going to learn all together. So. So when you started, there was no such a program in Russia in 2014. There was some, but most of the time it was a specially tailored program, such as Hermitage, for example, for blind and visually impaired kids. But it's most of the time of this program, they have a that's problematic of the perception on the post-socialist territory of the person with disabilities as a kind of the person who needs a PT and the understanding of the perception of the person in terms of the medical model, not social model. And social model of disability is actually written in the convention. And that means that in terms of the access, public institutions have an ability to change perception of the disability as well, because public institution constructing barriers as well. So when we started to do that, there was a few programs, but most of the time it was for kids. So we started to developing the programs for adults, like, and most of the time it was, for example, imagine a situation, you're a really grown-up person who wants to go and see the beauty of the treasure, you know, like in the collection. But you need to call in advance to book a tour, a month in advance or something like that, and it should be scheduled, and it should be confirmed with everyone that everyone should going to be ready to your presence in the museum space. To be honest, that's not really convenient to anyone. So we decided to in the beginning to have an angle to developing on the independent program for adults, not specially or organized charity groups. Yeah. And yeah, there was experience, but it was not such a, we decided to go big in the beginning. Yeah. And how did it start it, actually? What was the first program, or how would you describe the first steps to design the inclusion program in so big institution as Garage? It was a few experiments, which is, and I'm calling it like educational experiments because I was a part of the education team for a really long time, and we were trying to involve visitors all the time. So it was in the beginning really communication with the visitor as an equal person. So that's most of the time the mediation in the museum is in forms of the discussion, not so in the form of the guided tour, etc., etc. So it was a few experiments, but my favorite, it was an argument with one person who has a hearing impairment, and he was a constant visitor of our programs. And I saw him a lot of time, but once he came up to me and started to have a huge scandal. It's like, Garage Museum, you're talking like you are a representative of Garage Museum. You're not really accessible to anyone. And he started yell at me, but he's the same age as me. So we started to talk. And that's how we developed the first ever guided tours program for deaf and hard of hearing visitors. And this person became my really good friend. And like we are working together for more than 3 years already.
And it was the first ever interaction with a representative of deaf community. So I think that's important that it started as a one-to-one collaboration. Mm-hmm. So would you prefer such a collaboration more than the collaboration with organization? Yes, I think it depends on the level of institution, but from my experience, it's way better to start to talk and to interact with the person with disability one-to-one in the beginning, because I don't know how it's in Czech Republic, but in Russia, I was growing up in a separate school. Our education system is different, so we have only specially tailored schools and schools for people without disabilities. So inclusion schools only in the beginning. So I was growing up in the country where it's like you have a huge amount of the stereotypes about the people with disabilities. You don't have any experience of interaction. You don't know how to behave. You don't know anything. So when you started to work with someone, deal with this huge amount of the communicational stereotypes, and only after few experiments, few mistakes, go bigger and go start to work with a local organization with the other people with disabilities. Mm-hmm. So, okay, let's start talk more specific about the specific program of Garage Museum. What was the first program, and then if you can tell more about the exhibition that you created together with people. As I already mentioned, in the beginning, we decided that all our program, I'm gonna kind of change these barriers, which we haven't. As I already mentioned, it's the communication barriers, attitude barriers, and social barriers, because we understand that we're living in the post-Soviet territory, whereas there is a so-called infrastructure of disability, but at the same time, we're understanding that disability is influencing on to the access to the higher education, to the cultural consumptions, and to the culture, and to the public institutions as well. So another problem which we started to, in the beginning, it's a kind of, when we're talking about person with disability, we don't really know him or her. So, and there is no so many difference between the wheelchair user and deaf person. So we started to do a specifically tailored program when we're understanding that we need to adapt and change not the space, but the information. So we started to change text. We started to change guided tours. So we started with mediation first. And the first tour was during the exhibition Grammar of Freedom from the collection of Moderna Galleria Ljubljana. And we made a tour together with a sign language interpreter. And we met interpreter in the beginning, and we, because my understanding that the material was quite difficult. Yeah. So it's the same as with the translation to English. You need to go to change the words, to adapt the text itself. So it was the first tour which was conducted, and we realized that it was the first ever critical discussion between deaf community to the Soviet Union experience. Because we realized that during the school program, not a lot of people are getting ahead to the Soviet Union experience. So, and it's not really discussed publicly. So we started to develop this discussion format most of the time. And we started to do it with the mediation because it was important to kind of change the, so-called order inside of the museum space,
But it was really important to get these habits of having inside the museum space completely another visitors. And dealing with a lot of really interesting, in terms of the museum practice situation, such as, I don't know, kids running around and yelling and screaming, and you don't know how to react with them verbally, or a huge crowd of deaf people who came, but we don't have any program scheduled at the time. So that means that we need to change, first of all, we need to change the museum itself inside. So we started to do disability awareness trainings in forms of discussions, meeting with people with disabilities, and kind of dealing with this like stereotypical perception of the visitor with disability. After that, museum is kind of used to the other people inside the exhibition, we started to move to the presence of the access instrument inside of the exhibition space. So when I'm talking about access instruments, I'm talking about tactile navigation, tactile models, sign language, video with the usage of Russian sign language, for example. So it's all just, it was working mostly, also to the disability awareness for our visitors without disabilities. So they kind of use that, okay, for other person to perceive the information about art and culture, you need to have such instruments, such as. And the last but not least, that's the step which when we make the exhibition Co-Thinkers, which you mentioned already, and it was an exhibition, for us it was the result of 3 years working program in the education field. So everyone already used that we have this like strange tours and these strange tactile models, but it was always on the territory of education. But for the first time ever, institution decided to apply educational perception on the exhibition. So in the beginning we involved, I know that's kind of stupid, that we involved like four visitors with the different forms of disabilities. That's too, I don't know, for me it's the too by book, we've done it. We need to populate, and we need to change the disability representation inside the museum space. So we took four visitors of our program with the different disabilities and kind of involved them in the beginning of the development of the show. So we started to interact with them, not as a visual impaired person or as a deaf, but as a visitor. So, and we started to look how the disability changing, for example, cultural taste, or which museums the person decided to visit or not. So, it was a really nightmare project, to be honest, for everyone in the museum, because when in the beginning you were developing accessible things, you were thinking about some kind of imaginary visitor. But when you're doing the project, when we for half a year involving other person inside the institution, but also another person with a disability inside the institution, that means that when you taking some small institutional decision, you need to think about this precise visitor, about these four personalities who have interacted with you. So it was really strange, and we're still in the process of rethinking this project. But for me, it was success on this level that we put ahead not the picture of a curator working with a person with disabilities, but with a person with disability. Mm-hmm. Okay. Because there are so many contributors after us, I will ask you just one
last question, and I will ask you to briefly answer it. Now you are outside the institution, you are outside the Garage Museum. I want to ask you, because there will be representatives also of small institutions, I want to ask you what the non-institutional people can do with the inclusion program. That's actually an interesting question, and thank you for asking that, because I was thinking about it for a really long time. Since I quit Garage, I kind of don't want to stop being inclusion only the theme of Garage Museum. I want to be inclusion and accessibility everywhere, and with the independent galleries and within small exhibition and small curatorial projects, etc. So for me, as what a non-institutional person can do, go have a friend with disability. Go with them to the museum with him or her. Ask what to change. And it's also, it's about like the small physical moments as well. What's the level or where you hang in the objects? How to deal with the steps? And it's not really about accessibility laws. It's, of course, it's a law, but it's also about like human thinking about another human. So for me, it's always the question, go have a friend and go to the museum with him or her. Yeah, okay, I had on mind like your idea of the self-organized groups, actually. Yes, that's also, it's kind of the development of this. There is a few cases when the museum institution decided not to react to the accessibility law, and it's in Russia as well. So we have this problem. So we have in this as a form of self-organized inclusion team, which is interacted and which is combined from the other museum workers, from other, because if for example, director of the museum not interested, but there is always going to be educator or someone inside the institution who is interested. So you need to find this person to bring him or už jsme to nahraný. Jaj. Tak. Sorry, someone called me. And you're never gonna know the end of the talk. So you need to ask the institutional person to bring him or her on board. You need to find a few people with different disabilities, and you need to interact with them each other as a group, and to go to the museum together. Because when one-to-one is the beginning, but if you're working as a collective already. There is always also when you're doing the access, you're always involving other person. It's not about your individuality as a non-institutional person, or it doesn't matter, to be honest. It's about how to start dialogue with other person and how to involve into your non-institutional decision or institutional decision. And if you don't know the answer, ask another person. That's simple. Okay. Okay, Masha, thank you very much for your answers. And I'm now switching you off. So sorry for that. Okay, call me later. Okay. I really want to know what's happening over there, because yeah. I was interacting with you behind the black square. Thank you everyone who was listening to me, and I hope you get some answers. And thank you so much for the Feminist Institution research. Okay, bye bye. Dobře, tak to byl teda vstup Marie Saričevy a já přenechávám slovo Anešce zase. Halo? Jo. Je to slyšet? Jo.
protože... Tak já si rychle předám naopak slovo dál, jenom jsem chtěla Aničce poděkovat za, myslím, docela hezký až jako instruktážní jako, úvod do toho tématu. A teď poprosím Zuzku Jakalovou ze Sdružení Display, který se už víc než rok věnují vlastně přímo konkrétně tématu zdraví, péče a zakomponovali to především do svého programu, ale byla bych ráda, kdyby řekla vlastně i něco k tomu, jak Display funguje. Dobrý den. Dobrý deň, ja budem hovoriť slovensky, je to v pohode pre preklad? Dobre, tým by som vlastne povedala, že takýmto spôsobom, toto je jeden zo spôsobov exkluzie, že vlastne niektorí ľudia, ktorí zle vedeli anglicky, tak možno menej rozumeli. Čiže vlastne tým by som chcela trochu povedať, že vlastne väčšina vecí, ktoré my príjmame ako normálne alebo normatívne, alebo vlastne nevnímame, akým spôsobom sa vlastne veci organizujú v priestore a čo je vlastne pre nás normálne, pre niekoho iného vôbec normálne nemusí byť. A možno troška o tom budem hovoriť. Ja som veľmi rada inak za pozvanie do tejto diskusie, pretože si myslím, že o tých témach je veľmi dôležité hovoriť. Možno najprv poviem troška niečo k displeju. Displej je združenie pre výskum a kolektívnu prax, kde sa snažíme vlastne venovať rôznym prienikom sociálnej praxe, umenia. Zároveň sme vlastne štyria ľudia, ktorí tam pracujeme, dve dievčatá, dva chlapci. Snažíme sa byť gendrovo vyvážení a snažíme sa vlastne vo vlastnej praxi reflektovať alebo byť seba reflexívny voči tomu, ako fungujeme, byť reflexívny vlastne k prevádzke súčasného umenia, byť reflexívny ku kontextom, v ktorých sa nachádzame. Ako Anaška hovorila, tak ja sa starostlivosti vlastne venujem dlhšiu dobu, ale vlastne už predtým v rezidenčnom programe Meat Factory, čo vlastne rezidencie sú tiež veľmi zaujímavé a veľmi naplnené starostlivosťou a bolo by o tom zaujímavé hovoriť. V každom prípade to, čo som chcela predstaviť v rámci tohto krátkeho vlastne krátkeho vstupu, je projekt, ktorý sme robili na začiatku minulého roka a ktorý sa volal Multilogs on the Now o zdraví. Multilogs on the Now je iba vlastne taký rámec, cez ktorý sme vlastne pristupovali k tej téme zdravia. Teraz ešte spravím takú reklamu. Hana Janečková, som videla, že tu je. Ahoj. Tak s Hanou, ktorá tam stojí v detskom kútiku, budeme vlastne teraz robiť ešte druhú edíciu opäť o zdraví. Našou predstavou vlastne bolo, alebo ja keď som začala uvažovať troška viac o tom, že aký program by som v displeji chcela robiť, a keď sme sa o tom bavili so Zbinkom Baladránom, s mojim kolegom, tak ja som vlastne prichádzala do priestoru, ktorý mal dlhovo zabehnutú tradíciu Transit Display, bol to vlastne intelektuálny priestor, ktorý bol vedený mužmi a to bola jedna z vecí, kde ja som sa vlastne ako skrátka som mala pocit, že vlastne tie témy, ktoré ja prinášam, sa vlastne akoby vzťahujú úplne z inej strany a vlastne sme so Zbinkom rozoberali veľmi veľa, ako by sa toto malo odrážať v našej organizačnej štruktúre a tak ďalej. A v istom momente, keď som prišla s tým, že vlastne všetci ľudia okolo mňa sa stále rozprávajú o starostlivosti, ale že jedna z veľkých tém, ktorá s tou starostlivosťou súvisí a o čom sa vlastne úplne všetci stále bavia, ale vlastne mám pocit, že to bolo veľmi málo tematizované v mojom okruhu, ale veľmi málo tematizované v rámci umenia, s ktorým som sa stretávala, alebo som to tam nevidela, alebo som to tam nehľadala, bolo práve zdravie. A tak sme vlastne premýšľali o tom, že ako to zdravie v tom priestore, ktorý máme, nejako poňať. A vznikol vlastne vznikol tento projekt o zdraví, ktorý vlastne sa začal zaoberať tým, že akým spôsobom zdravie je formulované v neskoro kapitalistickej spoločnosti, ako my vlastne žijeme zdravie, ako žijeme svoj fyzický priestor, ako žijeme svoj mentálny priestor, s akými bariérami sa stretávame, na aké bariéry narážame, na aké bariéry narážajú ľudia, ktorí majú inú vlastne telesnú alebo mentálnu konštitúciu, ako vlastne o tých veciach hovoríme, ako fungujeme v vlastne nejakom medikalizovanom a patologizovanom prostredí. A z toho vlastne vznikla taká, ako povedzme, otázka, že akým spôsobom približovať
tie štruktúry, ktoré za tou normalitou sú a ako ich vlastne preniesť do toho priestoru, ktorý sme mali k dispozícii. K tomu sme vlastne prizvali Báru Šimonovú, Markétu Mračkovú, feministické, alebo neviem, či to tak môžem povedať, ale architektky. A vlastne začali sme premýšľať o tom, ako ten projekt, alebo ako o tejto veci môžeme hovoriť v rámci toho priestoru. Jedna z vecí, ktoré sme vlastne v rámci toho priestoru urobili, je, že sme vlastne veškeré, že sme sa snažili napríklad degendrovať záchody. Akože vlastne sme uvažovali o tom priestore, že čo v tom priestore je skryté a čo nevidíme, podobne ako v niektorých... Ahoj. Podobne ako v niektorých vlastne pri normatívnych predstavách vlastne nevidíme, čo je za tým a kto vlastne čo prežíva. Toto je napríklad naše spracovanie záchodov, že sme si vlastne povedali, že to, že degendrujeme záchody, ešte stále predpokladá, že je tam nejaké normatívne telo, ktoré na ten záchod ide. A tak sme sa vlastne snažili popísať, čo v tej kabínke človek nájde, keď tam príde, ale nie nutne, či tam... vlastne nenútne, či tam ide žena alebo muž, alebo čo, čiže a takýmto spôsobom vlastne sme popisovali skrze teda Markétu a Báru veškeré veci, ktoré sa v tom priestore diali a ktoré v tom priestore boli skryté. Tuto napríklad tento zoznam, ktorý vidíte, je vlastne, čo za tou stenou je, napriek tomu, že to je treba zamurované, ale nie je to vidieť. Čiže tam vlastne vznikal ten popis toho, nejakej tej neviditeľnej štruktúry, ktorá sa za tým nachádza. Tuto ešte na kraji vlastne vidíte takú intervenciu, že sme vlastne veľmi veľa textov, ktoré boli sprievodné k tomu programu a ktoré sú väčšinou písané, to znamená, že pokiaľ príde človek a nevie česky, nevie anglicky, alebo nevidí, alebo zle vidí, alebo nemôže čítať, nevie čítať a tak ďalej, tak vlastne má obrovský problém s tým prečítať si a zistiť, že o čom ten program je. A my sme vlastne uvažovali, že toto je vlastne tiež určitým spôsobom veľmi normatívna situácia, tak sme niektoré tie texty, ktoré sa v tom priestore diali, alebo nejaké popisy k tomu, čo v tom priestore je, prekladali do Brailleho písma a prekladali sme ho do znakovej reči českej s tým, že tie texty neboli nejakým iným spôsobom popisované. To znamená, mnoho ľudí, ktorí vlastne štandardne si čítajú texty, tak vlastne nemalo k týmto typom textov a k týmto typom prekladov prístup. Toto je ďalšie, teda, takto vyzeral ten priestor, pretože nám nešlo o to vlastne vytvoriť výstavný program, alebo výstavný projekt, ktorý by nejak nutne pracoval s disability alebo so zdravím, ale išlo nám o to vlastne vytvoriť priestor, v ktorom by sme mohli zdieľať práve názory, myšlienky, praxe, a tak ďalej. A vlastne jednou z vecí, ktorá sa vlastne štandardne vôbec ako nerieši, je, že keď príde človek, ktorý má nejaký typ disability alebo proste postihnutia, to postihnutie môže byť samozrejme viditeľné, to znamená, človek je na vozičku alebo neviem, je viditeľné, ale môže byť aj neviditeľné, to znamená, že má nejakú nervové porušenie alebo trpí poruchou príjmu potravy a tak ďalej. A my sme sa vlastne snažili premýšľať rôzne tieto veci. A jedna z tých vecí bola napríklad, že mnoho ľudí vlastne pre nich takéto sedenie, ako tu teraz my sedíme, je šialene náročná situácia, alebo napríklad trpia chronickou chorobou a potrebujú sa postaviť a potrebujú sa prechádzať. A keď si sadnú do radu, tak teraz ako kým sa tam výjdu z toho. Takže sme vlastne nechali sedenie aj rôzne typy, akoby rôzne typy sedacích pomôcok na toho človeka, že si vlastne ľudia brali to, na čom chceli sedieť a tak, ako chceli sedieť, prípadne tak, ako chceli svoje telo polohovať v tom priestore. Prípadne, keď má niekto úzkosť a chce sedieť vonku, aby mohol odísť, tak mohol. Toto je ukážka Brailleového písma, toto bola vlastne taká čitateľský kútik, ktorý bol teda písaný, áno, priznáme sa. A vlastne tuto sú tie pomôcky, ktoré si ľudia mohli zobrať. Celý ten program, tuto vlastne bežali videá umelkyň, hlavne teda umelkyň, lebo sa vlastne ukázalo, že sme tam mali strašne málo mužov umelcov. Vlastne videá umelkyň, ktoré sa venujú zdraviu, napríklad Kata Mach, čo slovenská umelkyňa sa venuje mentálnemu zdraviu a vlastne predstav s tým spojených. Tabita Rezaire je vlastne umelkyňa z Juhoafrickej republiky. Áno, pardon. Áno, táto umelkyňa je z Juhoafrickej republiky a venuje sa vlastne prieniku feminizmu, technológie a rasy.
A ona práve urobila o reprodukčnom zdraví také video, ktoré tam bežalo. Toto je veľmi dôležitá vec, ktorú nechcem iba povedať, že sme si za štátne peniaze kupovali catering. Toto naopak je situácia, že veľmi veľa ľudí, napríklad, ktorí trpia diabetesom alebo im klesá cukor, že vlastne potrebujú sa ísť občerstviť v priebehu diskusie, pretože je to pre nich dokáže byť likvidačné. A tak sme sa snažili vlastne reagovať aj na toto. Všetko sme sa snažili robiť vlastne čo najmenej alergenné, takže vegánske, proste bezlepkové a tak ďalej, aby rôzni ľudia s rôznymi typmi alergií napríklad vedeli do toho priestoru prísť. No a toto už to zhrniem za dve minútky, tak vlastne ten priestor bol, hlavne slúžil na to, aby sa tam diali živé akcie, to znamená, aby tam mohlo prichádzať k výmene názorov medzi rôznymi typmi tela, myslí, praxi. Toto je kemetická joga, Tabithi Rezaire, čo je teda tá juhoafrická umelkyňa, kde napríklad cvičila vtedy tehotná Karina Kotová. Toto je úvodná diskusia, tým som chcela povedať, že to bol prístup na tehotným ženám. Nie, ale toto je vlastne úvodná diskusia, ktorá sa tomu zdraviu venovala, kde sme vlastne sa snažili akoby dekonštruovať troška pojmy zdravia, vzťah k inštitucionálnej praxi zdravotnej, autonómnej praxi zdravotnej, čo vlastne zdravie pre nás ako pre jednotlivca znamená, aké vlastne je sociálny kontext toho, čomu hovoríme zdravie, tomu, čomu hovoríme normativita. Alisa Pacevas napríklad je vlastne akademička, ktorá trpí chronickou chorobou a zároveň sa venuje tomu teoreticky, takže tam bolo veľmi veľa rôznych prienikov medzi praxou a teóriou, medzi vysokým, nízkym, umením, neumením a tak ďalej. Moderovala to Kateřina Kolářová, ktorá je odborníčka na disability studies. A toto sú vlastne workshopy, ktoré prebiehali v tom priestore. Working Together bol workshop, ktorý iniciovala feministická skupina Berlin Feminist Health Care Research Group, čo je vlastne výskumná skupina, ktorá sa venuje autonómnym praxiám spojeným so zdravím, hlavne v kontexte ženského zdravia a hľadajú vlastne autonómne praktiky, hlavne v 70-kovom Berlíne, rôznych feministických skupín a tak ďalej, tak toto bol taký ako šerovací workshop, ktorý začínal nejakými masážami a tak ďalej. A toto vlastne prebiehala ako diskusia o tom, ako môžeme spolupracovať, keď sa nám jedná o zdravie. A to sú ich bannery. A toto je už konferencia PMS, Power Makes Us Sick, tiež feministická skupina, ktorá pozvala Jana Trnku, ktorý napríklad robil workshop o sebadiagnostike zdravia a choroby. Toto je workshop o budovaní konsenzu a tomu, ako sa môžeme dohadovať vlastne na spoločnej praxi alebo na spoločných bodoch praxe. A čo bolo zaujímavé ešte pri PMS, že oni sú vlastne veľmi zaujímavý kolektív, ktorý okrem iného vyvinul model zdravotnej starostlivosti mimo inštitucionálne formy, to znamená, ako byť vlastne zodpovedný za zdravie niekoho iného bez toho, aby sme museli vstupovať do nejakej inštitucionálnej doktorskej starostlivosti. Asi to nechám už tak a keď budú otázky, tak asi sa k tomu určite dostaneme v diskusii. Já zase děkuju moc. Myslím, že se ukazuje to, co je často jedním z největších nepřátel, bych řekla, v rámci institucí věnovat se dalšímu a dalšímu širšímu programu a to je čas, který pak díky tomu jsou méně inkluzivní. Tím se myslím, že když nebudete jako stíhat ten limit, tak není nutný hrozně zrychlovat, protože to pak dělá trošku problém i při překladu a při obecném vnímání. To není nějak zásadní výtka. Já bych teď poprosila asi Terezu, aby vysvětlila svůj koncept, nebo nejenom svůj samozřejmě, vyvinutý kodex feministické instituce a komentovala tenhle celý projekt. A jak to souvisí s tím, co jsme slyšeli vlastně doteď? Jo, tak dobrý den, nebo dobrý večer. Tak já bych vlastně měla s tou svojí prezentací trošku udělat takový most mezi prezentacemi, které se týkaly zdraví a jako inkluze lidí se zdravotním postižením a takového jako dalších témat, který se pod to téma péče dají zahrnout. Vlastně ten program Feministické umělecké instituce začal přesně před rokem a
Vlastně já jsem prostě chtěla zjistit, co to je feministická umělecká instituce. A protože jsem nikde o tom nic nenašla, nebo a zkrátka jsem zahájila takový seminář, kde jsme se začali scházet s určitými lidmi, kteří také pracovali v podobných institucích jako Transit, a někteří z nich tu dneska prezentují. A společně jsme tedy řešili, co to je feministická instituce. A vlastně tahle akce je taky trošku takový pokus ty naše víceméně interní debaty jako učinit více veřejnými. Já jsem pozvala různé lidi, kteří se tím konceptem feministické umělecké instituce zabývali v teorii a v praxi. A vlastně závěr toho celého semináře byl takový soubor principů, který, dejme tomu, definují feministickou uměleckou instituci, a o tom se tady budu bavit. Tak ty feministické umělecké instituce, jak si ty jsou tyto, to jsou instituce, které se pod ten kodex podepsaly a rozhodly se, že budou dodržovat ty principy. Celý ten kodex je na té webové stránce a já teda se omlouvám, já vám ještě rozdám ten papír, co jsem zapomněla. Takže tam vlastně na tom dostanete rozdané ten kodex a já se ve zkratce budu věnovat čtyřem takovým základním principům té feministické umělecké instituce, které jsou pak dále rozvedené na tom papíru. Takže takovým základním předpokladem celého toho kodexu je přesvědčení, že instituce má moc přispět k pozitivní změně ve společnosti. To vlastně, když se na jaře konala taková ta kauza Zlínského salonu, kdy vlastně na výstavě prezentující nebo mapující současné umění se vyskytlo 33 mužů a jenom jedna žena, tak jsem se na Facebooku dala do diskuze s jedním kurátorem a on mi řekl, že tato situace jenom odráží vlastně tu společenskou situaci, kdy vlastně ženy, když začínají pečovat o děti nebo mají děti, tak prostě vypadnou z té kariéry. A že ta instituce jenom jakoby vlastně odráží tuto skutečnost a není jako viníkem nebo nenese na tom žádnou zodpovědnost. Tak tahle ta vize se radikálně liší od toho, jak já vidím instituce. Já věřím, že instituce buď to tedy jenom pasivně reprodukují, jako opakují ty negativní jevy ve společnosti, a tedy jsou za ně nějakým způsobem zodpovědné, anebo se je pokoušejí změnit. Tahle ta koncepce, já to tady asi nebudu rozvádět, ale jak si to už, to je celá institucionální tradice takzvaných nových institucí, nebo pro mě důležitý je koncept kritického muzea od Piotra Piotrovského, který vlastně věřil, že muzeum může být nástroj společenské debaty, nástroj společenské změny. Druhý princip je, že vztahy uvnitř umělecké instituce jsou stejně důležité jako vztahy se světem okolo. Vlastně to znamená, že ta instituce stejně jako řeší svůj program, kterým se prezentuje veřejnosti, tak úplně stejně řeší vztahy uvnitř té instituce. To znamená, že feministická umělecká instituce řeší podmínky práce uvnitř, nebo podmínky práce umělecké nějaké produkce a řeší otázku hierarchii. Ty podmínky umělecké práce, ty vlastně, to je to, co myslím všichni tak nějak jako známe, takovou schizofrenii,
nebo nějaký rozpor mezi tím, jak třeba hezký program nebo zajímavý program ty instituce produkují a za jakých podmínek se tak děje. A vlastně ten problém těch hierarchií je, že vlastně většina uměleckých institucí těch větších jsou pyramidálního charakteru. To znamená, že takže vlastně zatímco feministická umělecká instituce, tam by měla být nějaká snaha o demokratičtější a horizontálnější strukturu, kdy vlastně ty rozhodovací procesy jsou kolektivnější. Takový dvě koncepce, které jsou pro mě zajímavé, jeden koncept je koncept pomalé instituce, protože samozřejmě, když začnete řešit jakoby ty podmínky té práce a vztahy uvnitř té instituce, tak nutně to zpomalí chod té instituce. Takže vyšel takový hezký text na IFLAXu for Slow Institution, který vlastně přesně jako vyzývá instituce, aby zpomalili. Samozřejmě je otázka, nakolik je to možné v rámci současného systému financování. Ta pomalá instituce je instituce, která jakoby je pozorná vůči tomu, co se děje v ní, a zároveň je pozorná vůči tomu, co se děje uvnitř, a tyhle dvě věci jako je prostupná, se vzájemně ovlivňují. Druhý koncept je koncept slabé instituce. To je vlastně od Evy Majevské, který jsme v rámci toho semináře pozvali. A ona má takovou koncepci slabého odporu, weak resistance, který vlastně vychází z něčeho, čemu ona říká slabý subjekt nebo feminní subjekt, který není ten maskulinní objekt, který je odolný, který je, má ostré lokty, ví, co chce, je vytrvalý. A ten feminní subjekt je naopak unavený, křehký, zranitelný. Tak vlastně ta slabá instituce je vlastně instituce, která právě v jádru nebo v popředí má právě únavu, zranitelnost, křehkost. Což mě přivádí k tomu, že péče je prioritou feministické umělecké instituce. Péče je vlastně takový, myslím si, docela silný prisma nebo taková perspektiva, která je důležitá ve feministické kritice společnosti. Že vlastně ta feministická kritika říká, že naše společnost vlastně znehodnocuje péči, že ji odsouvá na okraji, že ji nevidí. Že vlastně kapitalistická společnost je společnost, která vlastně tu oblast péče vysává, a i když vlastně ta společnost na ní zcela jakoby stojí. A právě péče je prioritou, právě to, že ta feministická umělecká instituce oproti tomu chce vlastně tu péči zviditelnit, a to jak symbolicky, tak finančně. To samozřejmě, některé věci jsou zcela myslím, na snadě, jakoby ty nějaké změny, které k tomu vedou, které z toho vyplývají jako nějaká změna jakoby vlastně toho prostoru nebo fungování té umělecké instituce. Ale některé věci s tím třeba zdánlivě nesouvisí, ale jsou jako například, když umělecká instituce neplatí umělcům honorář, tak automaticky diskvalifikuje nebo diskvalifikuje pečovatele, rodiče umělce, kteří se starají o děti, kteří nemají tolik volného času a buď to se starají o děti, nebo je musí nějak živit, že? Takže
se nějak starají o tu obživu. A pokud ta jejich činnost není institucemi řádně nějak jako ohodnocená, tak vlastně je do jisté míry vylučují. Samozřejmě jako někteří jsou privilegovanější než jiní. Nebo například otázka produkce, že v institucích existuje nějaká hierarchie mezi, o tom mluvila už Zuzana, mezi nějakou intelektuální činností a produkční činností. A vlastně i ta produkce je formou jakoby péče o tu instituci, takže by taky měla být ohodnocena, ale taky oceněna symbolicky. A čtvrtým takovým zásadním bodem jsou kvóty. Feministická umělecká instituce prosazuje kvóty. A teď myslím si, že to nejdůležitější na kvótách je, že mění celou nějakou perspektivu, skrze kterou vnímáme, co je normální. Já jakoby kvóty si myslím nepotřebuju. Já když vidím předvolební debaty, jak už prezidentské nebo ty před parlamentními volbami, tak mi to přijde jako z jiného vesmíru, protože tam prostě jsou ženy jenom minimálně, takže mi to přijde fakt divný. Ale většině lidí to přijde normální. Nebo řadě lidí to přijde normální. To samé vlastně, když třeba když profesor na vysoké umělecké škole řekne svým studentům, tady máte seznam 20 umělců a chci nějaký referáty a není tam ani jedna žena. Já si myslím, že ten člověk není jako, že lidi nejsou jako a priori sexisti, kteří chtějí strašně někoho diskriminovat, ale jako přijde jim to prostě normální. A když tenhle člověk jako je upozorněn na to, že tam chybí žena, tak on se chytne za hlavu a řekne, no jo, jako vlastně je to tak. No takže, tak. No a skončila bych tím, že všechny instituce by měly být feministické. Já děkuju moc za ten přehled, asi se k němu budeme ještě dál vracet, předpokládám, protože byl i v základu vlastně vyvolání potřeby celé téhle té diskuze. A teď bych poprosila ještě další konkrétní příklad, dvě zástupkyně ze společnosti Jindřicha Chalupeckého, jestli by mohli, tak tři budou zástupci společnosti Jindřicha Chalupeckého. Dobrý večer. Dobrý večer. My chceme předem poděkovat za pozvání. Chtěl bychom nejdříve asi stručně představit společnost Jindřicha Chalupeckého. Ještě představím teda nás. Já jsem Barbora Ciprová, Veronika Čechová a jsme součástí teď čtyřčlenného týmu společnosti Jindřicha Chalupeckého. Já bych asi v úvodu chtěla naznačit rozdíl mezi cenou Jindřicha Chalupeckého a společností Jindřicha Chalupeckého. My se snažíme od roku 2015, kdy do vedoucí pozice společnosti se dostala Karina Kotová, tak se snažíme tento rozdíl zvýrazňovat. A v podstatě rozšiřovat tu působnost a ty možnosti, které naše společnost otevírá. Cena Jindřicha Chalupeckého je asi nejznámějším projektem a stále zůstává hlavním projektem každého ročníku, ale vedle toho Já využiju pauzy.
A jenom protože nevím, nakolik vlastně jsme v publiku všichni z toho odvětví výtvarného umění nebo kultury, takže jenom v krátkosti ze široka cena Jindřicha Chalupeckého je ocenění udělované již 28 let každý rok výtvarnému umělci do 35 let. A je to projekt právě s poměrně dlouhou tradicí, takže dobře známý a často, když my mluvíme o tom, že jsme ze společnosti Jindřicha Chalupeckého, tak je to také ten jediný projekt, který třeba širší veřejnost zná. A teď teda zpět k tomu, že to není jediný projekt, že společnost toho dělá víc. Jo, my jsme rozšířili naši činnost o projekt, program, který se jmenuje Kafe Chalupecký, který je zaměřen na zvaní zahraničních kurátorů a umělců a mimo to, který poskytuje studio vizit a zakomponování různých jako přístupů. A pak máme další programové linie, jako jsou intervence do regionálních galerií a tak dále. A proč to říkám, je to, že tady ten program a spoustu dalších programů nám dovolují právě se více zaměřit na tu péči. My se snažíme programově spolupracovat se seznamem celým umělců, který vlastně ta cena Jindřicha Chalupeckého vygenerovala za těch 28 let. Snažíme se s nimi pracovat a dávat příležitost umělcům, umělkyním, které už v dnešní době třeba nemají tolik příležitostí, jako měli, když jim bylo nějakých těch 25-30 let. A pracujeme individuálně, děláme solové výstavy, zároveň skupinové výstavy a vždy se myslí na to, aby třeba ty skupinové výstavy byly právě, aby byly naplněné ty kvóty, aby bylo to genderově vyvážené. Teď například připravujeme výstavu Kateřině Vincourové a prostě přemýšlíme nad tím, jak pracovat tak, aby ženy, které třeba od nějakého věku byly právě lehce vyřazené z toho provozu, tak aby nezapadly. No, ať už se jedná o kterýkoliv z těch programů, které pořádáme, ty různé výstavy, ať už solo nebo skupinové, nebo i ten program, kdy představujeme místní uměleckou scénu kurátorům a profesionálům ze zahraničí, které sem zveme a vozíme, tak ve všech těchto projektech se snažíme právě klást důraz na to, aby ty umělkyně a umělci měli možnost právě soustředit se na tu svoji práci a adekvátním způsobem ji prezentovat. Protože ta cena, která je tak známá, tak v tuhle tu chvíli, byť se třeba snažíme to trošku potlačovat, tak pořád má takový charakter něčeho, co se nejblíž blíží soutěži, kde je prostě pět finalistů a ty usilí o to získat ten titul toho laureáta. A plus navíc je tu ten fakt, že z těch dosavadních 28 ročníků naprostou většinou, v naprosté většině případů se těmi laureáty stali muži, což není stav, se kterým jsme úplně jako spokojení, ať už s tím jako vytvářet tu kompetici, nebo s tím prezentovat jako vždy toho nejlepšího současného mladého umělce, protože taky to třeba prezentováno jakoby v nějakých mainstreamových médiích, prostě muže, tak se to snažíme právě vyvažovat všechny těmihle dalšími programy, které v tuhle tu chvíli už jsou někde na rovině 2/3 toho, co děláme. A máme pocit, aspoň pro nás vnitřně, že jakoby teda vyvažují ten aspekt té ceny. Já bych možná ještě se vrátila k té ceně z toho pohledu, že to, jak se stále udržuje v popředí, se udržují ti muži, tak to je věc, kterou, to je vlastně jediná rovina té naší práce, kdy my do toho nemůžeme zasáhnout. Je to prostě tak, že my jediné, co můžeme, je ovlivnit výběr poroty, a který se snažíme vždycky volit, no vždycky, teď jsme poprvé vlastně oslovovali novou porotu a dbali jsme na to, aby
aby to bylo genderově vyvážené, ale to, jestli si vyberou většinu mužů do té pětice finalistů, nebo to namíchají půl na půl, to už do toho rozhodně zasáhnout nemůžeme. Proto teda to aspoň se snažíme vyvažovat v těch dalších programových liniích. No. Další věc je, že i když má ta cena do nějaké míry podobu takového klání, kde každý vytváří nějaký svůj projekt, tím se potom prezentuje a na základě něj, byť ne jenom, ale třeba do velké míry na základě něj, je potom hodnocen tou porotou o tom, jestli bude zvolen za toho laureáta nebo ne. Tak se snažíme, aby ta práce s těmi finalisty v rámci té scény nespočívala pouze v tomhle. Není to jenom o tom prostě dát jim termín a do té doby vytváří nové dílo. Snažíme se s nimi pracovat soustavně během toho roku i potom. Snažíme se zjistit, co by pro ně bylo třeba zajímavé s ohledem na jejich praxi nebo nějakou profesní ambici a pomoci jim trošku i jakoby mimo tuhle tu primární spolupráci, která je daná tím, že se účastní na té ceně. My tím vlastně, že nedisponujeme žádným prostorem, tak naše péče je zaměřená především o tedy péče o umělce a právě počátek tadyhle toho uvažování byl především u té pětice finalistů, kdy s prvním krokem bylo prodloužit tu dobu příprav na výstavu, kdy jsme začali už vyhlašovat v lednu finalisty a soustavně se snažíme i s těmi, kteří nevyhráli ten laureátský post, se snažíme pracovat nadále, takže to u nás nekončí nikdy tou jednou událostí. Možná musíme zrychlit. Tak máme tady ještě poznámku k honorářům a práci s umělci a externisty. My vždycky dbáme na to, aby jsme, vzhledem k tomu, že to penzum práce je poměrně veliké a my jsme jenom čtyři, tak máme samozřejmě nějaké externisty a vždycky dbáme na to, aby byly ohodnocení, když ne finančně, tak aspoň nějakými kredity ve škole nebo tak dále. A tím bych se možná už v rychlosti dostala k tomu, jak funguje náš tým. Jak bylo řečeno, my jsme čtyři ženy, z toho dvě máme půlroční děti a myslím, že to je jako výjimečná a já jsem za tu situaci velmi vděčná, že můžeme fungovat nadále, že v rámci tak malého týmu, ženského týmu fungujeme vlastně tak, jak jsme fungovali i před dětmi a myslím, že to funguje výborně, pokud ty dvě se z nás nezblázní. No a je teda možná pak otázka k diskuzi, jestli by to fungovalo ve větších týmech, ale teď jsme si nastavili taková pravidla. Vlastně náš tým je v podstatě, nebo to fungování společnosti je takovým experimentem a uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Je příjemný zjistit potom po přečtení a tady té předchozí prezentaci opravdu všech těch bodů, že s poměrně čistým svědomím si asi můžeme říct, že to plníme možná víc, než vlastně i jako... Bylo plánováno. No, některé ty věci u nás fungují velice doslovně a je to zajímavý způsob fungování, kdy rozhodnutí se činí dohromady a když o sobě mluvíme jako týmu, tak je to jako v silném smyslu toho slova, že prostě spolupracujeme velmi, si myslím... Horizontálně a nemáme jasně dané vlastně ty pozice jako kurátor, produkční a tak dále, že všechno řešíme vlastně dohromady. Byť pod výstavou najdete nás, naše jména vždycky je napsané v různých kolonkách, tak ty role v tom týmu víceméně jako fluktují, střídáme se v nich, u konkrétních projektů se bavíme o tom, co by tam kdo chtěl dělat a většinou to taky dopadne. Takže zatím se zdá, že se takhle fungovat dá. Děkujeme. To je vše.
Já děkuju moc. Myslím, že tohle je asi jedna z věcí, ke kterým se možná vrátíme, jak moc tohle jde aplikovat jinde, jak moc je vlastně něco jako společnost Jindřicha Chalupeckého vlastně srovnatelná s jinými institucemi, které fungují jako jiným způsobem. A možná i právě proto je zajímavý se podívat teďka blíž na tři příklady zástupců, kteří přijali institucí, kteří přijali vůbec pozvání a přišli sem. První bych poprosila asi Sylvii Šeborovou z Moravské galerie, jakožto zástupce tedy státní instituce, příspěvkové organizace. Poprosila jsem všechny tři, které tady postupně uslyšíme, o krátké představení toho, jak jejich program vypadá, ve smyslu toho, jak se prezentují tedy divákům, jak se snaží být vstřícní, otevření, pokud lze mluvit dokonce o nějakých jako přímo inkluzivních programech, tak případně, aby je zmínili a zároveň, aby zmínili též ty situace nebo ty momenty, které jim připadají, že by jako bylo možné zlepšit, že by že tam jako by třeba chtěli tímhle s tím směrem jít, ale zatím to třeba nebylo možné, nebo z těch a těch důvodů to možné vůbec není třeba v té situaci instituci. Potom se ještě k těmhle s těm momentům určitě dostaneme, ale tak stručně poprosím jenom prezentovat Moravskou galerii. Děkuji. Tak dobrý večer, podvečer, děkuji za pozvání. Já se přiznám, že mě v úvodu, který tam měla Anna Remešová, strašně zarazilo to, že asi jako jednu z prvních věcí řekla, že ta kolegyně Máša, která tady byla z Ruska, že něco dokázala právě díky tomu, že není ve státní instituci. Nevím, proč to zaznělo, nebo jestli tam nějaký jako jaký máš vztah ke státním institucím. Chápu, že to jako říkám z pozice člověka, který ve státní instituci pracuje a myslím si, že právě státní instituce je tím polem, kde takovéto věci jde jednoduše, velmi jednoduše realizovat. Kromě toho jsem strašně ráda, že tady dneska je Marek Pokorný a to ze dvou důvodů. Jednak bych nechtěla, aby se to uvažování o feministické instituci převážilo do toho protipolu, kde to jsou samé ženy. Tak já nevím, jestli jste jako hosté uvažovali nad tím, koho pozvat a jestli to nějak vyvážit. Tak aspoň, že tady ten Marek je, že nám tady někdo to druhé pohlaví v rámci těch mužských mluvčích prezentuje. A tím druhým a hlavním důvodem je, že, a Marek mi možná doplní ten přesný rok za jeho působení v roli ředitele Moravské galerie, v době, kdy to vlastně vůbec nebylo jako takovýmhle tématem, který by se někde diskutovalo, tak v Moravské galerii vznikl projekt, výstava, která byla určená nevědomým. Na základě toho v Moravské galerii existuje sbírka pro nevědomé, se kterou dál pracujeme, byť ne tak intenzivně, když tam pracovala Ivona Ferencová, což je kurátorka, který ten projekt iniciovala, a do dneška třeba v rámci festivalu Tmavomodrý svět, což je festival pro nevědomé, tak tu sbírku vytahujeme a prezentujeme na veřejnosti. To je jedna věc přístupu k handicapovaným, a pak mě napadá taky už vlastně v podstatě dlouhodobě, někdy před 12 lety, já jsem začínala s programy pro děti z Kociánky, což je brněnský dětský domov, který je pro handicapované děti jak fyzicky, tak mentálně, což dneska pokračuje nějakým programem s názvem Mezi námi, který je obecně určen handicapovaným, a pro něž tam po každé v létě v galerii vzniká týdenní workshop a organizace, která s nimi pracuje, tak dlouhodobě jsou umožňovány, že můžou používat ateliér v Moravské galerii. To jsou asi takové jako hlavní dva příklady, které mě napadají, které jsou přímo jako určeny handicapovaným. Potom další věci by až slyšely, když jsem přemýšlela nad tím, kdo jsou ty jako znevýhodněné, jaké jsou ty momenty těch znevýhodněných lidí, nebo co mě napadá tady, když vidím ty batolící se děti a sama jsem teda matkou dvou malých dětí,
tak jsme vlastně iniciovali takovou věc, že ve spolupráci s Kateřinou Olivovou každý týden probíhá v galerii program Výživa, který je určený pro matky s takhle starými dětmi, plus minus od asi 0 do 4 let, kteří tam můžou přijít. Kateřina pro ně připravuje nějaký program o věcech, které se týkají věcí, které řeší, a zároveň jim děláme komentované prohlídky výstav, které jsou koncipovány tak, že víme, že tam jsou ty prostě batolící se děti, které mají nějaký zvukový projev a jiný projev, a nějak se to snažíme akceptovat a tímto způsobem k tomu přistoupit. No a k tomu je to, myslím si, veliká, široká škála programů pro děti, kterou si myslím, že právě ta velká jako státní instituce a její financování a to, že má dostatek peněz a velký lektorský oddělení, který v současné době skýtá až 6 lidí, tak to umožňuje, na rozdíl od třeba nějakých jako malých projektů, kde je třeba jenom sám kurátor, možná produkční, a tím to končí, nebo ani ten produkční ne, a pak už chápu, že nemá prostor k tomu, aby se nějakým dalším doprovodným programům věnoval. Od, já nevím, programů pro matky s dětmi, které, nebo nechci říkat slovo matky, vidíte, jsem se to zamotala sama, rodiče s dětmi, ať jsem korektní, můžou to být i otcové, můžou to být babičky, dědečci, kdokoliv. A tím věku 3 až 6 let přes pak děti školou povinné až po nějaké příměstské tábory pro teenagery. A pak, když teda přeskočím tu nějakou věkovou kategorii starších studentů a dospělosti, tak jsou to programy Creative Plus, které jsou určeny seniorům a které kombinují jako formát komentované prohlídky s nějakým workshopem a snahou o vyvolání vlastní tvořivosti tady v téhle té věkové kategorii. Tak tolik asi za mě. A pak mě ještě napadá jedna nějaká připomínka k tomu přístupu k práci nebo k tomu, jak je jako rozvrstvená genderově ta galerie, byť ta otázka takhle nebyla, šla na doprovodné programy. V podstatě vedení Moravské galerie vypadá tak, že jsou v tom nejužším vedení tak dva muže, dvě ženy, jeden ředitel, 3 náměstci, 2 náměstci, 2 náměstky jsou ženy, jeden je muž. A co se pak týče nějakého jako přístupu k ženám, matkám, tak nevím, jak je tomu přesně na jiných odděleních, co se týče mě, tak se snažím to řešit třeba nějakými home office, nebo když jsou tam holky, které mají malé děti, takže můžou nějakou dobu pracovat z domu a být s tím dítětem, zvlášť že nemocnému, jakým způsobem vlastně to kombinovat, plus nějaké jako flexibilní pracovní doby, že jsou dny, kde je tam ano, potřeba být, ale pak jsou dny, kdy můžou přijít pozdě nebo odejít brzo, tak aby se to nějakým způsobem s tím, s tou péčí o rodinu dalo skloubit. A tak jak tady říkali kolegyně z ceny Jindřicha Chlupeckého, že sami jsou 2 matky, tak doufám, že tím, že jsem matka 2 malých dětí a na sobě sama jsem si otestovala, že to jde, tak doufám, že takovýmto způsobem to vnímají i další kolegové a kolegyně. A zase myslím, že to nejsou jenom ženy, ale i vlastně muži, kteří mají děti a kteří si myslím, že by se o tu péči s těma ženami měli nějaké fáze prostě dělit. Děkuji moc, Sylvie, za takový hezký přehled toho, co může dělat teda státní instituce. Ještě tady mám 2 zástupce aktuálně tedy ve vedení městských institucí, tak můžu poprosit Terezi Petiškovou z Domu umění města Brna. Vlastně mě k tomu jenom napadla taková konkrétní otázka, do jaké míry, o které potom se asi budeme taky moc dál bavit, do jaké míry lze tohle nějak nastavit, vlastně to všechno, co jsi říkala, jestli to máte nějak nastavené jako instituci, jako systémově, anebo jestli to závisí prostě na tom, že zrovna v téhle pozici je někdo, kdo zrovna tohle má za sebou a chápe a tak, ale to je asi to je na další diskuzi, no. Děkuji.
Takže děkuji moc za pozvání. Já vedu 5. rokem Dům umění města Brna. Jsme městská instituce, disponujeme 2 domy a poměrně malým týmem. Stará se vlastně o chod, jak vlastně odborný, ekonomický, tak produkční našich výstav a dalších aktivit asi přibližně 10 lidí. Jeden dům je ten to funkcionalistického rázu, který má krásný výstavní prostory, kde se orientujeme teda především na nějaký prezentace nějakých etablovaných projevů. Druhý dům je dům pánu z Kunštátu, který v poslední době celý směřujeme na rezidenční program. Kromě starosti o tyhle ty dva domy nás provází pravidelně několik projektů. Zabýváme se bienálem Brno Art Open, zabýváme se rozvíjením projektu Brněnský architektonický manuál. V současné chvíli zakládáme centrum Bašulka Kitchen Brno v suterénu Domu umění. Já mám pocit, že celou dobu se tady bavíme jednak o nějaké bazální etické rovině toho, jak by měla vypadat asi komunikace vůbec mezilidská a v institucích potažmo. Druhá věc je, nebo jsou nějaké zažité vzorce, které je potřeba určitě měnit a které musí tu vést k nějakému otevření té instituce. Proto jsem i tady, že mě to téma samozřejmě velmi zajímá, očekávala jsem inspiraci, jak přispět k otevření instituce. Tu práci vlastně Domu umění z té pozice instituce, jednak si myslím, je třeba uvést, že instituce u nás opravdu nejsou v nějak ideálním stavu. Ten Dům umění je poměrně ještě hodně malá instituce, takže vlastně stojí z velké míry na osobním angažmá lidí, kteří v ní pracují a může si to dovolit. To především proto, že tvoříme nějaký flexibilní malý tým, který v zásadě ty etická pravidla spolupráce a koexistence musí respektovat, jinak ty spolupráce prostě nejsme schopní a nejsme schopní produkovat to, co produkujeme. Kromě těch zásadních věcí, které je pro nás teda nějaká interpretace nebo prezentace uměleckých děl, tak samozřejmě k té komplexní institucionální práci patří nějaký doprovodný program od toho nejodbornějšího až po právě ten inkluzivní. Takže díky současné otevřenosti města vlastně od letošního roku máme jeden úvazek navíc pro nějakou edukaci nebo komunikaci s veřejností. A ty programy, které mají podobu inkluze nebo zabývající se třeba mentálně postiženými dětmi, jsou pravidelnou součástí našeho doprovodného programu. Jinak zaměstnáváme vlastně lidi s omezenou pracovní schopností do pozic kustodů, což zní hrozně hezky, ale ve skutečnosti je to opravdu obrovská práce jenom v tom, že vlastně ty lidi většinou pocházejí i z vlastně sociálně velice nevstřícných, nedobrých podmínek, takže jenom jim vysvětlit, k čemu ta instituce je, jakým způsobem se mají chovat k našim návštěvníkům, jak se mají chovat k dílům, není vůbec nic jednoduchého a vyžaduje to poměrně dost velkou investici sil, ale to teda, na co my teda se soustředíme, tak je právě ta péče buď teda o nějakou ideální v našich podmínkách servis uměleckým projektům, tak samozřejmě je tam důležitý ten prvek vlastně těch městských rezidencí, který poskytuje jak stipendia vlastně zahraničním autorům, tak
poskytuje pravidelně stipendium úspěšnému absolventu fakulty výtvarných umění, tak aby docházelo k nějaké bezprostřední komunikaci právě s tím mezinárodním, tou mezinárodní scénou, která se tam projeví. Takže nevím, co bych jako dál k tomu mohla uvést, ale asi by bylo zajímavější možná nějak v tom dialogu. Jo. Takže děkuju. Já děkuju a poprosím ještě o rychlé představení Marka Pokorného, předpokládám, že především za Plato Ostrava. Dobrý večer. Já děkuji Sylvii Šeborové, že překodovala Simone de Beauvoir, takže druhým pohlavím jsem tady já dneska. Zároveň ale mám tu exkluzivní pozici, že mluvím na konci, takže se to snad jako vyrovná v tomhletom směru. Já jsem pozván za Plato Ostrava, což je, já to říkám nerad, galerie, je to prostě instituce, která má na starosti péči o přítomnost současného umění v Ostravě a v širším regionu. Je to organizace, která má za sebou rok a půl ve formátu příspěvku organizace města. Předtím vlastně existoval tenhle ten projekt na bázi grantových subvencí. A tématu, o kterém tady se bavíme, mám jenom několik základních poznámek. Něco je trochu taková jakoby teoretičtější rovina, něco bude spíš z nějaké praxe, jak se snažíme ty koncepty vnímat v Ostravě. Každá instituce primárně založena na operaci zahrnutí a vyloučení, nějaké exkluze a inkluze, protože minimálně ta situace, že někdo je uvnitř té instituce, tvoří tu instituci a někdo je tím okolím, tak to už je prostě plný předpoklad toho, že můžeme o něčem takovém jako instituce mluvit. A to je operace, která prostě stojí za víceméně všemi úvahami nad tím, jak má Plato fungovat, nebo co si od něj slibujeme a kam, řekněme, ten náš koncept chceme dotáhnout. Je to samozřejmě velmi obtížné, protože ať už to byl grantový projekt, který byl výsledkem nějakých 20-letých snah zoufalých místní umělecké obce po minimálně symbolickém nebo nějakém praktickém vyjádření toho statusu v rámci třetího největšího města v České republice s poměrně významnou uměleckou tradicí za sebou a s poměrně zajímavou současností, tak instituce, vlastně, která na základě tohoto výkopu vznikla, je samozřejmě spojená s určitými očekáváními. A když vytváříte program nebo projektujete vlastně to, jak by taková věc měla dlouhodobě fungovat, tak samozřejmě narážíte na představy, které nekorespondují s tím, jakým způsobem se o instituci můžeme bavit v nějakých jakoby velmi úzkých kruzích, které rozumějí té situaci interně. Je velký rozdíl mezi tím, v jaké situaci se nachází, řekněme, pražská institucionální scéna, jednak z hlediska nějaké diverzifikace a jednak z hlediska nějakých očekávání, požadavků a možností. Tím nemám na mysli jenom nějakou ekonomickou a organizační a personální základnu, ale také nějaké mentální nastavení a nějaké programy, které jsou tady dlouhodobě, řekněme, přítomné. Je velký rozdíl mezi tím, jak funguje vlastně tato oblast v Plzni, v Brně nebo v Ostravě, a pokud vlastně chcete dosáhnout určitých cílů, což je vlastně koncept, který jde možná proti tomu konceptu feministické instituce, když si stanovujeme nějaké cíle, ale
i s vědomím toho, že chceme prosadit cíle, které korespondují s nějakým emancipačním procesem, tak jsou to cíle, o kterých musíme minimálně vědět. Takže ta situace vlastně v Ostravě je v tomhletom směru poněkud jiná a kromě toho, že máme vlastně poměrně dobře interiorizované teoretické a tematické oblasti, kterými se chceme věnovat, tak samozřejmě jejich překlopení do toho funkčního a dlouhodobě udržitelného rámce není úplně jednoduchá věc. Zdánlivě by se mohlo zdát, že v případě projektu, jako je Plato Ostrava, který vznikal vlastně na zelené louce, prostě v nějakém prostředí, které sice mělo určité představy o tom, jak instituce pro současné umění, co má vlastně produkovat, ale nikdo nebyl ještě po té praktické stránce spustit takový projekt, takže zdá se, že na tom začátku je velký prostor pro experiment nebo velký prostor pro nastavení nějakých pravidel hry, ať už směrem dovnitř té instituce, tak směrem jakoby navenek, tak to tak úplně pravda není, protože první starost, která v zásadě byla, kterou jsem si musel já vyjasnit a definovat, je, k čemu třeba je, já jsem tam na začátku sám, tak můžu mluvit o sobě, já jsem byl tou institucí, k čemu vlastně vůbec směřujeme, co je tím úplně jakoby prioritním smyslem působení v určitém prostředí. A tím je vytvoření nějaké institucionální situace, která bude více či méně, zejména jakoby z politických a organizačních důvodů, nevratná. To znamená, tím silovým úkolem mým bylo prostředí, zejména jakoby v prostředí politické reprezentace města, dostat ten projekt do stádia, kdy už jeho zrušení není tak úplně snadné. To znamená, bohužel, může nám to jako kdo vyčítat, že jsme se snažili dostat pod křídla města, že jsme se snažili vlastně z grantového projektu, který jako řekněme flexibilnější, autonomnější, může prostě v nějakém střednědobém horizontu přinášet efektivnější řešení, ale pro tu lokální situaci z toho rozhodnutí mého, jako na základě nějaké analýzy, vyplývalo, že daleko podstatnější pro přínos celému prostředí je vytvořit vlastně stabilní strukturu institucionálního typu, za kterou alespoň symbolicky a ekonomicky převezme zodpovědnost zřizovatel, město, a pokud se dostaneme v nějakém čase do stádia sporu se zřizovatelem, tak po těch konkrétních lidech, kteří tu instituci vytváří v daném okamžiku, zůstane alespoň hardware, alespoň nějaká stabilní struktura, o kterou lze vést, řekněme, politický spor. Takže to bylo první rozhodnutí zase jakoby trochu silový, trochu vysezený nebo trochu tak jakoby obsazený a vyčkávaný, ale prostě v téhle fázi už jsme. To znamená, podařilo se vlastně udělat jako vlastně tu hrubou, brutální vlastně práci, zároveň jako za použití celé řady drobných strategických a taktických lstí ve vztahu teda k městu. Od začátku loňského roku do letoška zhruba do února. Jsme se rozhodli zvolit vlastně další jakoby taktiku, takže ta první fáze byla spojená s tím, že se rychle vydefinoval profil instituce, rychle se vydefinovaly některé vnitřní parametry jeho fungování a velmi jednoznačně se definovaly nějaké výstupy, které byly přijatelné a patrné v tom lokálním prostředí, ale zároveň vlastně vyvolaly určitou odezvu v rámci republiky nebo v rámci nějakého mezinárodního kontextu, tak abychom mohli to potvrzení správnosti toho rozhodnutí a oprávněnosti existence takovéhle instituce vlastně deklarovat a nějakým způsobem podporovat vlastně tím, že to má nějaký jakoby prokazatelný smysl, jsou to nějaký kvantitativní jakoby ukazatele.
Paradoxně v okamžiku, kdy se rozhodlo, že z Plato Ostrava vznikne jakoby klasická rigidní příspěvková organizace, která má prostě pravidla opřená o prostě nějakou legislativu státní, o nějaký metodický pokyny a úpravy organizační a legislativní v rámci města, a který prostě nemůžeme obejít a nemůžeme je úplně ignorovat, protože na nich závisí vlastně nějaká vlastní existence té instituce, tak celý loňský rok, respektive jakoby od začátku toho loňského roku, ta pevná struktura, ať už organizační, ať už z hlediska profilu, tak i z hlediska chování, tohle je důležitá věc, kterou chci dokončit, tak včetně i nějaké jednoznačně definované vizuální identity a takových jakoby vnějších znaků, tak byla vlastně rozpuštěna v nějakém chaosu a v nějakém jakoby znovu formování té instituce, právě proto, že skokově se navýšil třeba personálně objem jako spolupracovníků a lidí, kteří vlastně s tou institucí jsou spojeni. Čili jakoby roční nejistota v tom vlastně, jak budeme fungovat, co budeme dělat, kde budeme příští rok, byla zcela záměrně vlastně vyprodukovaná vedením té instituce, tak abychom i dovnitř vlastně si ustavili nějaký vztahy, které budou se snažit sice ve vztahu ke zřizovateli, ve vztahu vlastně k nějakému okolí, vynuceně fungovat vlastně v nějakém hierarchickém, klasickém modelu, ale uvnitř by měly být vlastně podrobovány nějaké, ani ne tak jakoby kritice, ale nějakému procesu diskuzí, dialogů, zpětných vazeb, které vlastně znemožní nebo prostě umožní nefungovat vlastně v režimu nějaké produkce. Pro letošní rok, kdy vlastně se situace znovu mění, prostě z nějakého jasně definovaného také prostoru galerijního, jsme přešli vlastně v tom loňském roce do naprosto improvizované situace v bývalém obchodě, který stal jakoby hypovej, jakoby projekt komunitního typu, více či méně. Přecházíme letos vlastně do dalšího prostoru, který je jinak definovaný, je daleko větší, a ten před nás vlastně staví úkoly jiného typu, který ale zase jsou spojený vlastně s tím budováním instituce. To znamená, nás nezajímá v tom letošním roce ani tak výstavní program, velká jména, ale pod rouškou některých uhybných manévrů budujeme v podstatě infrastrukturu té instituce ve spolupráci jako s umělci, s kurátory a s tím okolím. To znamená zase to, co je uvnitř, není... Snažíme se myslet tak, aby to, co je uvnitř té instituce, logicky přebírá zodpovědnost za ten celek a programuje prostě nějaké chování, ale snažíme se najít způsoby, jak dostat do vlastního výkonu nebo do vlastního života ty instituce podněty, které jsou zvenku a které znamenají nějakou participaci toho okolí. Nebudu tady unavovat prostě nástrojema, které vlastně máme k dispozici. Často narážíme prostě na spoustu nejenom externích, vnějších a formálních omezení, ale to, s čím se potýkáme primárně, je mentální nastavení i lidí, kteří tu instituci vytvářejí, protože prostě zvykově je většina lidí a prostředí, ve kterém se pohybujeme my jako Plato v tuhle chvíli, nemá zkušenost s tím, že instituce může fungovat jinak a jejím cílem je něco jiného v případě galerie nebo v případě instituce pro současné umění, je něco jiného než ukazovat konečný výsledek. Téma, základní vlastně cíl, tak já se vracím k tomu, co říkala Tereza Stejskalová, já a většina kolegů je přesvědčená o tom, že instituce jsou nějaké vehikulum, které dokáže a mělo by měnit společnost, ale tu změnu té společnosti my nejsme schopni udělat jinak, než když budeme neustále přemýšlet o tom, jak lze měnit nás a tu instituci samotnou. A samozřejmě máme nějaké inkluzivní programy, jako pracujeme se stacionáři, prostě věnujeme se různým úrovním tohoto toho typu, ale jako ten primární úkol je vlastně vůbec interiorizovat nějakou strategii institucionálního jednání, která odpovídá, řekněme, konceptu péče, byť
v naší ústavě to takhle nemáme úplně definovaný, ale 2,5 měsíce jako jsme pracovali na 4-věté nebo 3-věté misi instituce vlastně v týmu. Fenomenologicky to rozebral, že to tam je. Funguje to? Funguje to. Já bych naopak teď jako ráda poprosila všechny, jestli si teda, já bych pauzu nedávala, to už se tady nikdy nesejdem. Budem rychlou svižnou diskuzi, asi bych poprosila všechny, co tady mluvili, aby přišli si sednout každý ke svému dílku mandarinky, který jsme tady dostali. Vlastně, jo, já bych si sedla tady, jestli můžu. Abych na vás viděla, na všechny. Okomentovat asi ze začátku, asi možná se vám může zdát zvláštní rozložení, jo, kdo pozdě přijde, nemá židličku. Já myslím, že jedna z těch témat, který tady byla teda teď jenom na okraji úplně otevřený, to, že jsme se tu sešli vlastně skoro samé ženy a jeden muž, bych jako neviděla úplně až tak hrozně jako zásadní nějaký vyloženě nastavení. Samozřejmě to souvisí, ale například s tím, co zmiňovali tady holky se společností Jindřicha Chalupeckého, že sami jsou prostě v té společnosti 4 ženy v tom vedení. A tím pádem je logické, že přišly ženy celkem. V jiných institucích je to jako jinak, tak se to nějak sešlo. Většina těch institucí je spíš menších, respektive těch, co byly prezentovány na začátku. Přišlo mi zajímavé, že se moc hezky ukázalo tady v tom, jak moc velký a široký to téma péče, respektive inkluze obecně je. Tak jak se o tom dá mluvit v, řekněme, těch různých, jako, neřekla bych jenom jako fázích, protože tam to nabízí nějakou perspektivu vývoje, ale daleko spíš v rámci nějakých jako různých vektorů, kterými může tahle to úsilí směřovat, ať už je to tedy obrácení pozornosti vůbec na téma té péče a na téma těch jednotlivých znevýhodněných, řekněme, abych přeložila nějak rozumně to slovo disability, které samozřejmě může znamenat daleko víc než to, co jsme tady zatím slyšeli. Já se k tomu ještě za chviličku vrátím. Ale že zároveň je tady téma té kapacity, konkrétní kapacity, ať už jedinců, anebo té celé instituce, co si vlastně může dovolit na základě toho, jak je velká, kolik má peněz, jak je organizovaná, kým je řízená a podobně. Jestli ta hierarchická struktura vlastně například u toho, co jsme slyšeli jako ten nejextrémnější příklad právě té společnosti Jindřicha Chalupeckého, kde teda vy organizujete něco, co je extrémně jako hierarchizované tím, že tam je jeden vítěz, vy se snažíte to nějakým způsobem rozbít, ale jakoby ten základ tam pořád ještě nějakým způsobem je. Zároveň máte ředitelku, které se bude vždycky někdo ptát, jakožto té ředitelky a bude to tak bráno, ať už je to jenom skrze nějaká média, skrze ty kolonky, jak jste říkali, v těch výstavách a podobně. Ale dalším tématem nebo tím vektorem je ještě ta kompetence, to znamená ještě, jak s tím zacházíme, jaké máme vůbec jako zkušenosti ze zahraničí, co si vůbec jako lze dovolit vlastně v tom konkrétním kontextu. A pak je to právě i ten téma té dynamiky toho, jak vlastně ta péče je vlastně trochu oboustranná, nebo vlastně nějakým způsobem musí fungovat na obě strany. Zároveň ta dynamika se projevuje i v tom, jak se ty instituce vnitřně, ale i vnitřně vyvíjejí a jak fungují v té společnosti, která se sama posouvá a asi všichni pochopíme, že není úplnou náhodou to, že řešíme tohle téma poslední 2 roky, kdy vlastně jako se obecně způsob prostě, nebo náš systém dospěl do nějaké jakoby sebereflexivnější fáze, řekněme, aspoň v některých částech světa, minimálně v těch ženských, se mi zdá. Já bych zároveň jakoby těch témat, která tady zazněla, je strašně moc, takže myslím, že otázku by tady mohl položit asi úplně kdokoliv, na cokoliv, jakože opravdu si tam každý můžete najít to téma, které vás zajímá.
Já bych asi možná jenom trošku chtěla rozšířit ještě ten pohled na to znevýhodnění, protože málo mám pocit, že jsme tady pořád ještě mluvili, nebo že jsme se soustředili hodně na ty jako výrazná znevýhodnění, které samozřejmě jsou vázané, jejich jako naplňování toho programu pro ně je vázané buď to na specifické organizace a instituce určené pro ty konkrétní jako účel, a nebo naopak je prostě na základě toho, co říkala Tereza, chceme a musíme vyžadovat od státních institucí, od těch, které jsou řízené tedy státem a jsou jako dotované státem. Nicméně ty granty, na bázi grantů funguje jako naprostá většina, teda pravděpodobně kromě Muzea Garáž, asi jako naprostá většina těch projektů, na kterých fungujeme, ať už je to teda formou dotací nebo grantů vyloženě. A těch znevýhodnění v té společnosti je daleko víc, ať už je to jako orientace na seniory a seniorské projekty, což asi pravděpodobně časem se stane jako obrovským jako polem, ve kterém je možné se pohybovat. A nebo jsou to například méně vzdělaní, nebo jakoby lidé bez vzdělání, třeba středního a tak dál, nebo naopak ještě úplně jakoby absolventi praktických škol takzvaných, teda o tom ostatně Máša taky mluvila, o té dvoukolejnosti, nebo vícekolejnosti vlastně vůbec státního vzdělávání. Samozřejmě je to taky jako téma vstupného, které se tady probírá jakoby na hodně úrovních. Vlastně pokud tohle to nějak bych chtěla uzavřít, tenhle ten svůj, to shrnutí vlastně, tak mě napadá, že vlastně odpíchnout se od toho, co se obecně považuje za pojem instituce, jakožto nějaký systém, nějaký aparát, struktura, která jako jejíž cílem je disciplinovat, a je vždycky otázka vlastně, koho chce disciplinovat. Nemusí to nutně znamenat všechny a nemusí to nutně znamenat nějaký jako, nebo to kritérium té úrovně, do které se disciplinuje, samozřejmě jako různé. Právě proto jsem se snažila tady rozšířit to pole toho koho, o koho je pečováno, nebo s kým je zacházeno vůbec z pozice té instituce. Je asi otázka, vlastně celou dobu ještě pořád to, co jsem tady zmiňovala, jsme se bavili tady o nějakých viditelných bariérách, Zuzana, a vlastně když jsme se o tom včera bavili a dneska to vlastně znovu zmiňovala, je ještě jakoby celé spektrum široké vlastně neviditelných bariér nebo neviditelných znevýhodnění, psychických nemocí a nebo prostě jenom dispozic nějakých, třeba ta, teď to nazvu jako funkční negramotnost, jakoby je vlastně jednou z nich. Jsou i další. Obecně asi nejžhavějším tématem, který jsem tady postřehla, ve kterému jste se vyloženě vymezili, bylo téma těch kvót, protože což souvisí především s tím feministickým tématem, asi si neumíme představit, že by ty kvóty měly jako rejstřík tří stran, kde by bylo vyjmenováno, že jako tam musí být zastoupení úplně všechny podle procenta, všechny menšiny jakékoliv v té společnosti. Co mě vlastně zaujalo v té anotaci, ještě úplně se vrátím na začátek, v té anotaci byla taková drobná zmínka o tom, že ženy a jiné menšiny, tak jenomže tohle to mi přišlo vlastně hrozně, že to téma je vlastně hrozně náročné na to, jak o něm mluvit a jak s ním zacházet vlastně, což je asi to, proč jsme všichni tady. Abych to uzavřela nějakou otázkou na plénum, tak souvisí to s těmi kvótami, ke kterým bych se chtěla dostat tady tímhle s tím oslým můstkem. Kdo by měl hodnotit to, kdo to naplňuje a co naplňuje tady vlastně tyhle ty všechny ideje a návrhy, které jsme si tady přednesli?
Měla by to být jako někdo zvenčí, nebo se dá se nařídit, že si to každý, jo, jako, kdo tohle to vlastně může nějakým způsobem posuzovat nebo hodnotit, pokud se to dá hodnotit, já věřím, že se to dá nějakým způsobem hodnotit, jestli to naplně, jo, jestli tady několikrát zaznělo, že vlastně ano, my fungujeme jako feministická instituce, tak jak to tady bylo prezentováno. To se na to rozumím. Pokud je polovina populace jako ženy, pokud více než polovina žen studuje na uměleckých školách, tak je skutečně divné, že se to nijak jako neodráží na jako sbírkách státních nebo veřejných institucích a zastoupení na výstavách a tak dále. Takže já si myslím, že určitě musí jít o nějaký tlak ze zdola, ale myslím si, že zároveň si myslím, že ten stát má jakoby povinnost vůči polovině svého jako obyvatelstva, aby jako jeho kulturní dědictví nebo aby tam ženy byly zastoupeny také. Takže já si myslím, že by to měl být pohyb z dola, jakoby nějaký tlak, ale i pohyb ze zhora. Což to ty a já mám tuto. Dá se to nějak hodnotit, to splnění, nebo jak, odkud by měly přijít vlastně ty, ze zdola evidentně přichází ta potřeba toho, to rozpoznání vlastně problému a nějakým způsobem hodnocení těch kompetencí, které máme nebo nemáme jako každá instituce, ale vlastně dá se to nějakým způsobem ještě taky jako jinak hodnotit to, jestli to někdo naplňuje. Jako jedna cesta je samozřejmě skrze ty granty a podmínky grantů. Ono to tam často jakoby je a asi kdokoliv z nás, kdo vyplňoval někdy nějakou grantovou žádost, tak ví, že jako se to dá, nebo že prostě jde vždycky o to, jako že slíbíme, že samozřejmě jsme otevření. Ten program je otevřený všem. Je udržitelný. Ale jestli je udržitelný ano. A tak. Moje otázka zněla, jestli si myslí, že se to dá nějakým způsobem vyžadovat nebo hodnotit. Ako podľa mňa to šialene široká vec, lebo vieš, akože proste neviem na to odpovedať. Akože fakt neviem na to odpovedať, lebo skrátka, akože ja neviem, že keď sa napríklad niekto opýta v grante, že ako je udržateľný váš projekt, tak si môžeš predstaviť finančne, personálne, či je prístupný s nevýhodneným skupinám ľudí, kto sú znevýhodnené skupiny a tak ďalej. Že podľa mňa, ja súhlasím s Terezou, že sa má vytvárať tlak vlastne zo všetkých strán, ale ten tlak by vlastne mal lemovať určitým spôsobom podľa mňa, že vlastne iba sa pýtať na tie procesy, ktoré v tých inštitúciách prebiehajú, ktorým smerom vlastne hovoria, ku komu a jak to tie skupiny reflektujú a tak ďalej, že napríklad nerozhodovať o nás bez nás, vieš, že vlastne keď sa bavíme o nejakých veciach, akože accessibility, teraz vyslovene myslím o akože nás znevýhodnenie, tak ty vlastne v momente, kedy vytváraš inkluzívne prostredie, tak aj akýmkoľvek spôsobom vytváraš inkluzívne prostredie, aj tak niekoho exkluduješ skrze to, že napríklad, ja neviem, keď prichádzajú napríklad do galérie ľudia, ktorí majú vlastne nejaký ako slabo vidia napríklad, tak potrebujú podsvietenie, aby vedeli sledovať cestu a potrebujú silné svetlo napríklad, ale keď tam príde človek s epilepsiou, tak tam skolabuje, hej, čiže pretože dostane záchvat. Že ja fakt, akože nie, je to podľa mňa strašne široká otázka. Akože jedna vec je, no ja to fakt neviem na to, ja sa ospravedlňujem, ja to neviem na to odpoviem, fakt je to pre mňa. Alebo že možno špecificky, keď si povieme, že o akom type udržateľnosti hovoríme, tak si viem predstaviť, že kto to má právo alebo nárok hodnotiť, alebo kto má právo a nárok do toho vstúpať a kto by mal byť súčasťou tých diskusí, ale tak to úplne
Mě ta otázka napadla právě proto, že se o tom jakoby, jsme se o tom, nebo jako tahle ta diskuze vlastně jakoby neprobíhá až tak dlouhou dobu, jo? Mm-hmm. A to nejenom samozřejmě u nás, tady je to asi jako ještě vždycky zkreslený, ale obecně. Tak mi to přijde, že vlastně je to jako, proč tenhle ten, jestli máme jako čekat na to, že někdo vyvolá ten tlak sám, nebo tak, to je ostatně to, o čem vlastně mluvila ta Máša, v tom příspěvku, kdy zmiňovala, že prostě třeba jsou nabízené programy, ale potřeba se na ně jakoby hrozně dlouho dopředu jako objednávat a jakým způsobem pracovat se spoustou různých možných jako znevýhodnění. Ako mne sa zdalo, čo zásadné ona povedala, bolo, že som napísala, že ako rozmýšľať o človeku, ktorý prichádza do galérie, že he's not disabled, he's not, nevní z inej sociálnej skupiny, nie je znevýhodnený, nie je nejaké, ale je visitor. A čo to znamená, že keď vlastne sa snažíš pojem návštevníka rozšíriť čo najviac, ako to len ide? Vlastne ako, čo to vlastne pre teba, aké konsekvencie to pre teba má, akým spôsobom ty musíš pretransformovať tvoju inštitúciu alebo rozmýšľanie o tom, pre koho tie veci sú, alebo ako to robíš, alebo kto to s tebou robí, alebo za akých podmienok to robíš, tak, aby ktokoľvek bol visitor a nie old disabled visitor. By som asi. No. Úplně jenom ještě, protože jsme mluvili o té garáži, mi se docela líbilo, vlastně jednou jsme se o tom, když jsme se o tom bavili, o té otázce jako úspěšnosti, což souvisí s tím hodnocením, tak Maša právě mluvila o tom, že tady se ruší naprosto vlastně tyhle kategorie, jako co je úspěšný a jak to hodnotit, protože najednou vlastně to, jestli ten program byl dostatečně inkluzivní, nehodnotím na základě toho třeba, kolik přišlo lidí. Takže vlastně tyhle ty kategorie, kterými normálně používáme pro úspěšnost třeba výstavy, jako jsou právě třeba návštěvnost, tak úplně prostě se ruší, což mi vlastně přišla jako zajímavá myšlenka, že můžeš uvažovat o tom úplně jinak a možná třeba víc jako participativně s těmi lidmi samotnými, kteří se toho účastnějí, než prostě spočítat něco a na základě toho jako říct, tak to bylo úspěšný. No. Možná Marek Pokorný, jestli k tomu má něco, když buduje tu instituci vlastně relativně nově? Na mě přijde, že opravdu jakoby se pohybujeme ve strašně komplexním a složitým prostoru, kterým tak jako dialekticky řekneme, že to i to, jo. A jako každý to může asi uchopit jako na základě vlastně konkrétní situace, se kterou se vyrovnává jako součást nějaké instituce nebo jako kritik té situace nebo, člověk, nebo osoba, která reflektuje vlastně to, co se děje. Takže já jsem v tomhle tom velmi obezřetný, protože můžu mluvit na určitým diskurzivním nebo teoretickým rámci a pak buduju prostě interpretaci vlastně toho celého komplexu a buduju prostě možná nějaký vodítka konkrétní jednání. Jako mě, jakkoliv mě teorie zajímají, tak pro mě vždycky jsou nejvíc zrušují vlastně konkrétní situace, které jsou sporný, paradoxní a přinášejí vlastně nezbytnost. A teďka mluvím jako člověk, který má zodpovědnost a řídil ty instituce a byl tím jako nahoře jako v té hierarchii. A šel jsem do toho dobrovolně, takže prostě jsem za to plně zodpovědný, za tohleto rozhodnutí, za to fungování jako v této roli. A vím, že i když to je proces, který probíhá u jednoho člověka, který prostě má na povel tu instituci, když to přeženu, nebo i když je to vlastně proces, nebo rozhodnutí, kterému se dospěje v rámci té jedné instituce, tak zase jsme prostě v určitý situaci v uzavřené jednotce a padne nějaký rozhodnutí, tak to rozhodnutí vytváří jakoby spoustu dalších jakoby vedlejší, nikdy nevyřeší všechno. A jediné, co lze vlastně dělat, je mít jakoby plný vědomí komplexnosti těch situací, ve kterých se pohybujeme jako konkrétní osoby, jako prostě nějaký role a konkrétní instituce. A pokud možno k tomu komplexnímu pohledu na věc přihlížet při každém dalším jako řešení. Jo? Prostě, jako, já tady připomenu znovu vlastně ten banální
jako z mýho, pro mě jako banální, ale evidentně jako neúplně banální případ zlínského salonu, kde opravdu jako prostě člověk má říct, jako, že nedohlídl, že prostě něco udělal, že má na to nějak reagovat, a to znamená, že v dalším kroku už by mu neměly některé věci unikat. A to, v čem je asi problém jakoby v této společnosti český, je neschopnost, neochota a nesankcionovanost těch situací, kde ta instituce a lidi za ní zodpovědní vlastně se nepoučejí nebo prostě nereflektují vlastně nějaká vlastní selhání. A tlak, který vychází ze spoda, je OK, jako to je samozřejmě dobrý, ale musí dostat nějakou politickou rovinu. Tím nemyslím zakládat jako politický hnutí strany, ale to politická rovina. A je úplně banální třeba. My se tady bavíme prostě, nebo jedna z těch věcí, která tady zazněla, ale nějak jsme se o ní nebavili a kterou já řeším samozřejmě jakoby v tom týmu neustále, a Tereza Stiskola se tam měla, nebo v těch materiálech, to je odměňování. Pozic, jako je kurátora produkce. Že? My jakoby z hlediska nějakého teoretického přístupu víme, že ten výkon je zhruba srovnatelný, že samozřejmě zatím nějaká, jsou tam ještě nějaké kritéria, nějaké vzdělání, schopnosti, blablabla, ale vlastně jakoby v tom energetickém a já nevím, časovým a i často intelektuálním nároku vlastně jsou to dvě srovnatelné produkce. A abychom nemluvili o těch jako obecných kritériích, které nedokážeme uchopit, pro mě jako pro člověka, který se pohybuje ve sféře, která je definovaná nějakým legislativním prostředím, existuje něco jako katalog prací. Katalog prací prostě je manuál, podle kterého se řídí všechny instituce a jejich jakoby vedení a nemůže ho překročit. Pokud ho překročí, tak ohrožuje vlastně samotnou existenci té instituce. Nejenom svoji existenci jako vykonavače, jako nějaký řídící jako roli v té instituce, ale celou instituci ohrožuje. Takže prostě pro mě je prostě velký téma a zatím jsem v tom nenašel příliš velkou oporu ani v odborech, přestože se katalog prací znovu projednával, přestože to je téma, který jsem se snažil i politicky nějakým způsobem jakoby posouvat. Je to téma, který jsme řešili i když jsem byl ještě v Moravské galerii, když probíhala nějaká revize před 10 rokama, kdy prostě probíhala mezirezortní jako připomínkový řízení, jako obrovský, trvalo 3/4 roku, prostě bylo asi 200 stránek připomínek a výsledek byl nulový z hlediska kulturních institucí. Poslední změna katalogu prací proběhla loni na podzim a co se tam objevilo? Jenom navýšení prostě některých nebo prostě posun určitých profesí, které se týkají výkonných umělců jako v hudbě. Což je, jako, když se to interpretuju, čím je to daný. Jo? Je to daný prostě tím, že má specifický postavení Česká filharmonie, že specifickým způsobem byla podpořena, mělo to prostě nějaký politický ráz na to ostatně, to si všichni měli představit. Ale produkce v kulturní instituci tam není vůbec definovaná. A zřizovatel vám prostě neumožní prostě mít místo dvou kurátorů 6 kurátorů a z toho 4 vlastně jakoby dělají tu produkci, nebo se to míchá, to prostě neexistuje. Čili to je prostě velký boj, který prostě funguje jako ve vztahu ty instituce a konkrétního zřizovatele, ale pak jsou ještě ty obecní nástroje, který si myslím, že prostě lze i z takovéhohle fóra o tom začít mluvit, že prostě to je nesmysl. Pardon, já jsem byl jako to teda můžu zobecnit na to, že tady může být nějaký tlak ze zdola, nebo můžou nějaký malý instituce vymýšlet jako si nějaký hezký věci, ale je tady prostě nějaký legislativní rámec, kterým se ty velké instituce řídí a bez kterého se jako nemůžou, bez jehož změny se nemůžou hnout? Ne, tam ty změny můžou být a samozřejmě se můžeme hýbat dál, ale vlastně ten rámec i těch změn jako je velmi omezený, čili prostě ten souběh toho, co je pružný, řekněme, daleko pružnější někde jinde a prostě nějaké požadavky nebo prostě témata, které jsou jakoby radikálně formulované, se musí jakoby postupně překlápět jako do nějakého obecnějšího rámce. Jo, a ten se musí řešit potom tím, že se prostě třeba začneme bavit jako ne jenom o těch jakoby velkých jako teoretických, anebo i
důležitých, ale malých jakoby problémech, ale vlastně vezve se jedna jediná banální věc, kterou prostě lze, o kterou lze se opřít. Jo. Takže my prostě, já, když bych chtěl prostě stoprocentně fungovat v rámci nějakých intencí jako toho manifestu, se kterýma já jakoby vlastně velmi souhlasím, tak budu narážet každou chvíli prostě na nějaké věci, které jsou vnitř, které já zase sám za instituci prostě nezvládnu. Jo? Prostě můžu se samozřejmě rozhodnout, nerozhodl jsem se zatím takhle, že budu prostě to prosazovat jako natvrdo a prostě budu mučedníkem jako jedné instituce, protože mě vyhodějí a všichni napíšou petici a budou mě mít rádi, že jo? Ale jako tím nic nevyřeším vlastně. Jo? Tak já samozřejmě to vstupuju. Tak já jsem úplně patové situaci, protože odvádím ráno děti do školky a za půl hodin mi jde poslední vlak do Brna. Nepodařilo se mi to jinak vyřešit, takže mě to moc mrzí. Jsem ráda, že jsem tady aspoň ty 2,5 hodiny, co už tady jsme mohli s váma strávit. A doufám, že pokud budete pokračovat, takže ta diskuze bude dál plodná. No, vlastně na závěr, myslím, že tady zaznělo spoustu zajímavých věcí a spoustu je třeba pro mě přínosných věcí i ve vztahu vlastně třeba s tou Mašou nebo příspěvku, jak by mohlo něco fungovat, ale zároveň mám trošku pocit, že se někdy míchají pro mě osobně trošku hrušky s jabkama, že třeba jedno téma je právě práce s nějakýma menšinama a spoustu dalších, které nezazněly, jako jsou třeba Romové nebo lidi cizojazyčně mluvící, kteří dlouhodobě ležou na území České republiky a tak dále, to bychom tady mohli vyjmenovávat dlouho. A druhá věc je nějaká jako vlastně ta obecná definice feministické instituce, kde jako z části je to super a z části s ní jako strašně s ní nesouhlasím až tak, že bych jako nechtěla být feministickou institucí, že mi tam vlastně chybí v tom ti chlapi nebo nějak, jakože já vlastně bych jako tu, tak jak bych si představila definovanou feministickou instituci, tak, nebo pod čím já bych chtěla být, tak bych si představila ještě jako vlastně jinak, ale to je asi, jako na druhou stranu jsem ráda za to, že Tereza s něčím jako vykopla, na čem se dá třeba stavět, ale přišlo mi tam, že to až někdy jako vlastně to přehání do toho opačného jako extrému toho, že tam se jako zapomíná na nějaký ten jako další jako mužský element, ale to je asi na nějaký jako další vývoj a možná to, že se něco jako přežene, takže to způsobí, že se to aspoň trošku jako posune tím směrem, který vlastně třeba chceme. Takže moc krát děkuju a příště na Věděnou v Brně nebo v Praze nebo jinde. Pardon, já se omlouvám, ještě na odchodnou, já prostě s tímhle tím jako postojem nemůžu zásadně souhlasit, jo? Protože prostě tam jako není nic mužského na tom, jo? To je feministický samozřejmě, ale já tam nevidím žádný jakoby genderovej nebo nějaký aspekt, jako feminismus je nějaký nebo feministický, prostě pohled je něco jako mimo tohle, nebo není to mimo, nebudu se do toho zaplítat jako muž, jako už vůbec ne, ale jako že ta tendence vysvětlovat ženám, jak to je s tím feminismem, je vždycky zrádná hrozně. Ale pro mě jako je to vlastně velmi dobrý vodítko pro věci, o kterých přemýšlíme z nějaký konkrétní situace, jako pokud by tam mělo být nějaký jakoby kvantitativní kritérium, na základě kterého prostě lze posoudit, jestli něco je nebo není feministická instituce, tak v tu chvíli bych se začal bránit, protože už ten proces samotný by nebyl feministický. Jo? Ale jako je to prostě nějaký referenční bod, jako který mu se lze, myslím, velmi dobře vztahovat. A dokonce si myslím, že i když to nejde jako naplnit 100% nebo 80% nebo jako ze spoustou problémů, tak pokud jako budou existovat nějaké iniciativy tohoto typu, které něco artikulují prostě tímhle tím způsobem, tak jako já to budu jenom rád, protože vlastně zpřesňují nějaké úvahy, které jsou situační a které jsou založeny prostě na nějakých asi sdílených jakoby hodnotách a sdílených postupech, ale samozřejmě nebudu ani sám za sebe, ani za tu instituci, ani jako asi ani kolegyně jako v Ostravě nebudou schopný jako jet podle toho jako manuál, jako podle manuálu. Já myslím, že asi se tady, nebo dobře, já mám úplně stejný pocit jako tady k tomuhle tomu, co tady říkala Sylvie, bohužel musela odejít, tak tuhle diskuzi budeme muset asi mezi Prahou a Brnem vést jindy.
asi v Brně třeba. Brně. Pravděpodobně příště v Brně. Tereza k tomu chtěla jenom něco podotknout, já bych pak se posunula kousek dál. Už odešel a třeba se to Silvie pak poslechne se záznamu, ale jenom, že právě ten můstek pro mě je právě jako mezi těma různýma tématama je ten feminismus právě jakoby, ten můstek mezi těma, jakože jakoby starost o nějaký jako inkluzi nějakých menšin, nebo inkluzi na základě třídy, nebo prostě pro mě vlastně všechny ty cestičky vedou právě k prostě feminismu. No. Ten pro mě tyhle všechny otázky otvírá a nahlíží je nějakým způsobem. Mně je sympatický. Jenom úplně drobná poznámka, jako já zase bych jako nemluvil o tom, jako o nějakém spojovacím úzku, jako o feminismu, ale to je můj pohled, ale pro mě vlastně důležitý, jako že pokud se budeme bavit a budeme prostě prosazovat nějaký koncept péče, který asi s feminismem nějak samozřejmě souvisí, že jo, tak to je prostě pro mě moment, který může do jisté míry pomoct vlastně překonávat nebo vyrovnávat nebo řešit nebo prostě dialekticky nějak prostě řešit ty rozpory, které jsou imanentní jakoby ty institucionální situace. Jo. Já bych asi možná to teď otočila, tak jestli vy k tomu máte nějaké otázky nebo komentáře nebo cokoliv. My můžeme pokračovat asi evidentně dál, možná i jako hodně dlouho, ale pokud máte, tak budu ráda. Jo, tak jo, ta nerada. Já toho mám hodně na srdci, hrozně mi buší, tak já zkusím říct úplně banálně jednu věc. Já jsem vlastně přišla z osobního zájmu a zároveň teďkon pracuju na festivalu Jeden svět a my tam řešíme nově, bohužel až teď nově, poslední dva roky přístupnost festivalu. Takže odešel, už to nevydržel, byl tady i ředitel festivalu, muž, skvělý, je jeden ze dvou mužů v celém našem týmu. A jenom jakoby, ať už ten diskurs se vede, je skvělý, že řešíme feminismus a ženy, a stejně tak, jako je důležitý si k tomu ty ženy pozvat, tak pokud řešíme inkluzi, tak tady dneska není ani jeden člověk s postižením na té debatě. A je hrozně fajn vědět, že instituce mají special programy pro handicapované. Já osobně, nezlobte se, myslím si, že už tohle termín handicapované na takovouhle přednášku je potřeba se zamyslet, jestli se ještě vůbec v dnešní době používá. Je to vošajslich. Ta terminologie je v Čechách strašně málo kontrolovaná. Ale já bych tak jako hodila do pléna, aby to nezůstalo i jenom u těch žen. Jde o to, že začínat feminismem je hrozně důležitý a řešit prostě to, že se nemá myslet na každou tu skupinu zvlášť. I nám z toho dneska jakoby asi hodně těch skupin vypadlo. Ale vyloženě to, jak to řešit univerzálně, úplně univerzálně tak, aby se nemuselo dělat nic jako speciálního. Řeší se umělkyně ženy s postižením, řeší se prostě, aby ty instituce nedělaly special programy pro děti s postižením, ale pro dospělí lidi s postižením, pro který nikdo nic nedělá. A jakoby za mě jenom jako návštěvníka tady je to hrozně fajn, že se na to myslí a ještě pořád mi i jenom tady v tomhle spektru jako chybí to, o čem se celou dobu bavíme, jestli je to tady jako všechno zastoupené. A jestli je to univerzálně přístupný. Děkuju moc. Já nevím, jestli na to chcete někdo reagovat přímo. Já myslím, že jedna, která tady, jako jedna kolegyně byla, která se tady tlumočila celou dobu. Nicméně, já bych možná jenom rozumím téhle z té otázce, rozumím téhle z té výtce, řekněme, spíš než otázce. No, možná, jestli teda si rozmyslíte mezi tím nějakou reakci. Já myslím, že ještě pořád je něco, jakože je vlastně důležitý tyhle ty věci taky jako
řešit si jako mezi sebou, aby jsme právě věděli, jak o nich mluvit, abychom právě jakoby do těch programů pak nepsali to handicapování nebo úplně jakoby postižení, jo? Nebo jak tady zmiňovala vlastně Anička, ty takzvané družstva drutěva, jako, jo? Tak to prostě jsou přesně pojmenování, od kterých se musíme jako postupně dostat někam jinam. Rozumím tomu, že to je jako oddělování teorie a praxe vždycky problematický, ale mám pocit, že aspoň tady tenhle ten tlak, jako, respektive vytvoření vůbec nějakého jako souběžného bodu, který pak teprve bude jako tlačit třeba, jak jsme tady už zmiňovali, vlastně na jako, politicky nebo jako strukturně danou jako situaci toho, co můžeme považovat za co, jaké jsou ty zařazení a podobně. Ve státních institucích například, tak vlastně je potřeba na to nějak se o tom jako umět bavit. To je pro mě třeba tahle ta jako diskuze, proto je důležitá. No. Mě teď jenom napadlo, já tuhle budovu neznám, ale dá se do tohohle patra dostat? Jakoby výtahem? Dostane se sem vozík? A ví kudy? Protože to je taky ta věc. To je samozřejmě důležitá věc. Jako je to tady přístupné, není to jednoduché, to je pravda. Ačkoliv je to teda nejvyšší patro, není to jednoduchý, určitě by to vyžadovalo dost jako organizace dopředu, zase jak jsme se o tom bavili, asi to není úplně, že by se dneska prostě jen tak někdo rozhodl, tak by to bylo určitě hodně problematický, jestli vůbec možný, to naprosto jako souhlasím. Zuzka chtěla reagovat. Já bych se chcela k tomuto vyjadřit, lebo toto je něco, co řeším rok, už mi z toho vybuchuje hlava. Jedna věc je, podle mě to, co se jazyku týká, máte absolutní pravdu, že my nemáme absolutně zjemněný jazyk vůči týmto věcem. Když si člověk číta texty z Disability Studies, a já jsem hovorila vlastně Kateřině Kolárové, v jistém momentě, že bože, Kati, mě už to úplně šíbe, a ona, že... Dobré, že vlastně člověk, podle mě to jsou přesně také věci, kde treba o tom hovorit, ale treba se ten jazyk naučit, lebo nám nie je akoby prirodzený. Například toto jsme my riešili v našom projekte, že akým spôsobom vlastně o tých veciach hovoriť, to tým istým spôsobom, ako tých ľudí prizývať, akých ľudí prizývať, ako vlastne napríklad diskutovať o tom, že aké veci sú pre akoby nerobiť o nás bez nás, alebo nerobiť so zdravými ľuďmi, alebo iba s normatívnymi ľuďmi. Napríklad, že v zmysle displeja to znamenalo, keď sme robili my ten projekt, neviem, či ste tu boli, ale tak to znamenalo napríklad, že sme robili video, aj audio, aj písomné inštruktáže, koľkými schodami sa človek dostane do priestoru, aké tam sú chemikálie. Chceli sme, aby ľudia chodili bez voňaviek, aby ľudia, ktorí majú akože chemikov niečo, tak tam nemali nejaké problémy a tak ďalej, že vlastne snažili sme sa to rôznymi kanálmi dať vedieť, aké problémy napríklad s accessom fungujú, či sa dá pred nami parkovať, akým spôsobom prejde elektrický vozík, aké rozmery máme výťahu. Čiže podľa mňa rieši sa to. Druhá vec, že takisto s Hanou, ktorá sedí za vami, tak kurátorom je vlastne ďalšiu sekciu tohto programu a ja to hovorím teda úplne osobne za seba, lebo neviem, jak sa to rieši plošne, ale napríklad je v tom programe naozaj veľa ľudí, ktorí sú queer, women of color, z Indonézie, žijúca v Británii, s disability, ktorá je neviditeľná, alebo má nejakú akože nervovú vadu, alebo niekto, kto má prísť a má úzkosť a potrebuje, a treba sa to umelkyňa nám hovorila, že by potrebovala teda dostať akože do Prahy vozík a že by asi potrebovala asistenciu, čiže my budeme vlastne v rámci letenky riešiť to, že ako vyzerá asistencia, rieši sa to, ale vlastne mne príde úplne zásadná na tejto debate, už to strašne veľa rozprávam, ale že mne príde na tejto debate zásadné zdieľanie týchto vec, akože že aj učenie sa od seba, aj proste presne to, že jak my akoby, áno, mohli sme pozvať niekoho, kto má disability, teraz ako to neinstrumentalizovať, a kto teda má disability v umeleckej scéne, a nemali by sme pozvať niekoho, tak kto má tú disability v umeleckej scéne, že podľa mňa to má akože taký nuanced reading, ale myslím si, že absolútne máte pravdu v tom, čo hovoríte, že by ste veci mali popisovať, ale myslím si, že sa to deje. Akože v určitých priestoroch. A super, že to riešite vy. To je skvelé. Bohužel, kdybychom, a teď jako vás se
Tak já předpokládám, že tohle má být vlastně takovým jako počátečním, jako opravdu, nebo počátečním bodem bych právě už neřekla, to už jako myslím, že už jsme zatím a že vlastně by byla strašná chyba se neustále odvolávat na to, že jsme teprve v začátcích, protože to teda opravdu zase už jako nemůžeme. Jenom mám pocit, že ta kumulace té energie a sdílení těch zkušeností vlastně může být něčím, co jako tenhle ten diskurs vlastně posune do nějakého co nejširšího používání. Chcete ještě někdo na tohle reagovat, nebo máte ještě někdo nějakou otázku? No já bych tomu chtěla hlavně říct, já mám k tomu dvě poznámky, takže první věc je ta problém jazyka. Jo, takže problém jazyka je jedna z věcí, o který vlastně postižená nebo postižený Ellie Clark píše. Tak on vlastně píše o tom, jak je vlastně všechny tyhle ty termíny, které máme pro postižení, jazyk by vlastně neměl nějakým způsobem vlastně postižením ve světě, nebo já se omlouvám, že používám tento termín, ale v podstatě nějakým způsobem nějak začít musím, ale v podstatě ten anglický výraz crip nebo queer byl v podstatě dřív hanlivý termín a vyloženě jako často se, já vím, že se to tak jako nemyslela, ale jako jen jazyk nevyřeší problém postižení. Takže v podstatě spousta věcí, spousta vlastně v té, já nevím, jako vlastně krip, nebo který by se dal přeložit jako mrzák, je vlastně lidmi, kteří se pohybují v oblasti disability studies, tak je vlastně používán jako něco jako queer, jako to, je to vlastně termín, za který oni se nestydí a který oni naopak právě používají a vlastně tam je, tam shrnuje to vlastně to, že vlastně jen jazyk nebo nějaké přejmenování, nějaké jako vlastně neřeší problém diskriminace. Ať je to disability studies, ať je to prostě feminismus nebo rasová diskriminace. A další věc je, že tyto termíny, jestli se bavíme o tom, jestli jsme v počátku, nebo jestli se bavíme o tom, jestli kde jsme, tvoření nějakého vlastně dlouho, vlastně jedna věc je, co my můžeme udělat pro to, aby jsme byli inkluzivní, aby tady byla ta inkluze. Další věc je, aby jsme vlastně nějakým způsobem, jako tvoření toho publika, nebo vracení se k tomu nějakým způsobem, aby jsme dostali tu publikum, které lidi, kteří by měli přijít do těch institucí, je dlouhodobá věc. Není to něco, co je to třeba záležitost na 3-4 roky soustavného programu, není to záležitost na jeden festival. Jo, není to záležitost ani vlastně, můžeme vlastně, aby nějakým způsobem, aby si prostě například, aby se, já nevím, lidi bez praktického vzdělání, aby se naučili chodit do Národní galerie, na to musí být systematický dlouhodobý program. Jo, samozřejmě, ale to neříkám, že bychom se neměli, musíme se snažit teď, ale není to něco, co třeba vyřeší jeden program, nebo dva tady sem tam něco, tam musí být systematická strategie, spolupráce s neziskovými organizacemi a tedy, takže ta strategie se musí změnit. Pokud chceme nějakým způsobem, vlastně, aby sem i ti postižení, prostě lidi, kteří nemají sem přístup, přišli. Tak děkuji, já bych k ním přidala ještě ty seniory a další, kteří jako taky mají další, nejenom tady postižení v tom, jak tomu rozumí. Chcete ještě někdo něco okomentovat, dodat? Jenom takový vtip trochu možná. Fajn, nakonec. V situaci, řekněme, když jste hozený jako do prostředí jiného, než jako který jsme si tady hezky vytvořili sami, tak těmi kvazi postiženými nebo exkludovanými vlastně jste vy jako instituce. Já to mám jakoby v prvním přenosu, prostě to prostředí jako nechápe.
jako současné umění jsme už vůbec jako, jo, prostě začínám vůbec s tím, co děláme, umeně, proč to děláme, jak to děláme, co děláme, a ještě když tomu přidáváme všechny tyhle ty věci, tak vytváříme jako úplně jako specifickou situaci jakoby toho vyloučení sami za sebe. A samozřejmě jakoby teď je otázka, je, jako to už jsou spekulace, jo. Když se spojíme jako s těma vyloučenýma, budeme to prostě, jestli vlastně do jaký míry jako, jo, to teďka fakt jako přemýšlím o tom o strategicky, jestli prostě to dává nějaký smysl. Já právě si myslím, jestli ta cesta přes tu péči, jestli to není nějaká cesta přes tu péči právě z toho nebo vyloučení, populace. o čem no. Mluvíte. Určitě my jako třeba jako v Ostravě o tom jako by hrozně intenzivně přemýšlíme, protože samozřejmě i tím, že přecházíme do prostorů, který mají dispozice vlastně toho, té přístupnosti. Jo, tak už to samo o sobě prostě znamená, že máme velký předpoklady více soustředit na to, jakoby jak a co, než že to je a priori nepřístupný, jakoby řekněme, po té prostorové stránce. Ale vytvořit jakoby ghetto nebo vytvořit prostě nějakou tu jakoby sebevědomou exkludovanou situaci vlastně je otázka, jo, kam, kde, proporce, kdy, prostě všechno má nějakou situační logiku a ta je prostě na tom všem vlastně strašně jako těžká, jako to je to nejtěžší, jo, a samozřejmě jakoby ta zodpovědnost nebo i ten zpětný ráz, jako, který je opakovaný, tak on chce čas, jako, jo, aby se. Já už teda v tom funguji docela dlouho a teda trošku už jsem dál otřískaný. Nechceme v rádnici péče o publikum aj o nás ísť si dať niečo jesť a piť, aby sme neskolabovali tí, ktorí máme konštitúciu, ktorá by mohla, a viete, každý iná telesné prostý pozdrav. Tak jo, děkuji, já jsem chtěla uzavřít něčím hodně podobným. Děkuji moc všem, kteří přišli a prezentovali tady nějaké příklady. Děkuji vám, že jste přišli taky a vydrželi a doufejme, že že nebudeme pořádat už takovouhle debatu, ale že už budeme pořádat úplně vlastně na jiný úrovni a s někým dalším a vlastně, no. Gulatý stůl, kde budeme se rozprávat všetci a nie, že my budeme elitní panelisti a vy budete publikum. Jednak a jednak, že třeba nebude muset být vyloženě na akademické půdě takové jako neutrální, ale že bude moct být jako daleko ještě víc viditelná a tak. Děkuji moc.